Vítám vás na třetím zasedání zastupitelstva města Moravské Budějovice. Třetí zasedání bylo svoláno v souladu s paragrafem 92 odstavce 1 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích a obecním zřízení v platném znění. Informace o místě konání, době i navrženém programu dnešního zasedání byla v souladu s paragrafem 93 odstavce 1 zákona o obcích zveřejněna na úřední desce městského úřadu dne 3.3.2023. Materiály pro dnešní jednání zastupitelstva města obdrželi zastupitelé spolu s pozvánkou domů. Usnesení z finančního výboru k bodu číslo 4 bylo vám všem dnes předáno na stůl. Dle prezenční listiny je přítomno 16 členů zastupitelstva. Z důvodu nemoci se omluvili paní Šafránková, pan Bařinka, pan Čábel a pan Petr Stejskal. Tak tímto jim přeji brzké uzdravení všem. A konstatuji tedy, že je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva a zastupitelstvo je tedy usnášení schopné. Ještě malá připomínka, pan zastupitel Tomáš Veverka přijde o něco později. Zápis z předchozího jednání zastupitelstva města je k nahlédnutí u zapisovatelky, byl ověřovateli ověřen a nebyly k němu žádné námitky podány. Táži se tedy nyní, zda má někdo z přítomných zastupitelů námitku k minulému zápisu. Pokud tomu tak není, přistoupíme ke schválení navrženého programu dnešního třetího zasedání zastupitelstva města. Návrh, jak jsem již říkal, jste všichni obdrželi písemně, nebudu jej tedy číst. Tak, navrhovatel přednese. Takže pojďme hlasovat. Nebo chce nějaký, někdo k něčemu ještě nějaké doplnění? Nechce, pojďme tedy hlasovat. Kdo je pro? Proti, zdržel se. Pro 16 hlasovalo, proti 0, zdržel se 0, nehlasovalo těch 5 omluvených. Tak přejdeme k bodu číslo 2. Určení zapisovatele a volba ověřovatelů zápisu. Zapisovatelkou dnešního jednání určují paní Bernátovou a na ověřovatele zápisu navrhují paní magistru Anu Prokopovou a pana magistra Jiřího Kvapila. Máte někdo jiný návrh? Dávám tedy hlasovat. Pro 16, zdrželi se 1. Tak přejdeme k bodu číslo 3. Jednací řád zastupitelstva města Moravské Budějovice. Materiál uvede vedoucí odboru kanceláře starosty a školství paní inženýrka Havlíčková. Hezké odpoledne. V materiálech máte pod bodem 3 návrh změny stávajícího jednacího řádu. Ve snaze zjednodušit a zrychlit průběh zasedání zastupitelstva vedení města uložilo úkol odboru OKSŠ navrhnout úpravu tohoto řádu, který je ze dne 8.11.2006 a jehož nedílnou součástí je volební řád pro volbu orgánů města zastupitelstvem města. Současně byli místostarostou města vyzváni k předložení návrhu a připomínek k tomuto jednacímu řádu také všichni zastupitelé. Jednací řád jim byl proto zaslán e-mailem s tím, že jejich připomínky byly shromážděny odborem OKSŠ a do připraveného návrhu změn jednacího řádu byly poté zapracovány. Následně bylo na den 27. února 2023 svoláno pracovní setkání zastupitelů ke zpracovávanému návrhu jednacího řádu, tak, aby měli všichni zastupitelé ještě možnost si vzájemně své připomínky vydiskutovat a případně tento návrh ještě změnit či upravit.
Připomínky zastupitelů z tohoto setkání, na níž se všichni přítomní zastupitelé shodli a bylo jich z 21 přítomno 17, byly do výsledného návrhu úpravy jednacího řádu doplněny a v této podobě byl následující den 28. února jednací řád na schůzi Rady města předložen. Ta jej projednala a zastupitelstvu v této podobě doporučila nyní nový jednací řád vydat. Rovněž taky zařadila proto na program dnešního zasedání a to dnes nyní v jeho úvodu jako bod číslo 3. Tak otevírám diskuzi. Máte někdo nějaké dotazy? Pokud by byly, odpovíme. Nikdo. Můžeme tedy hlasovat? Takže kdo je pro? Proti? Takže pro 15, zdržel se 1. Nyní byl schválen nový jednací řád zasedání zastupitelstva města. Podle něj nebudeme zřizovat návrhovou komisi a nově budeme hlasovat v běžném hlasování jen formou hlasování hlasovacího zařízení. A v této části, že máme v koaliční dohodě umluvě, že se budeme ve vedení zastupitelstva střídat s panem místostarostem, tak tímto předávám slovo místostarostu Honzovi Švařičkovi. Děkuji a pustíme se do toho. Bod číslo 4. Plnění usnesení Rady města zastupitelstva města finančního a kontrolního výboru. Poprosím o přednes paní Špačkovou. Dobré odpoledne, vážení zastupitelé a diváci. Jenom bych uvedla tuto brožuru, kterou máte složenou z jednání rady a jednání zastupitelstva. A jenom jako takové záležitosti, které jsou zajímavé i pro diváky. Rada na 10. schůzi schválila uzavření dohody o přípravě podkladů na lesní hospodářské osnovy. V rámci přenesené působnosti tak vlastně vytváříme na další období tento materiál a vlastně všichni správci lesa, majitelé lesa po vlastně výsledku a obdržení toho díla dostanou tyto podklady pro další udržování, správu, rozvoj a kácení lesu a je to náš výkon státní správy. Na to dostáváme i peníze od státu. Z dalších zajímavostí jenom uvádím, že rada projednala i nové pronájmy nebo obnovení pronájmu u nájemců, kteří vlastně v lázních, které byly původně vlastně v tom projektu Lidlu, tak se tam dostávají znovu kancelářské potřeby, které tam byly, které znáte, a nové právnické služby. A třetí věc, město požádá o dotaci, nebo požádalo také všechno v 10. radě o vlastně dotaci na integrované obce Vesce, a to fasádu kulturního domu. Potom vlastně budeme žádat v dalších letech nebo dalších možnostech projektů o další věci integrovaných obcí dle domluveného pořadí. Tak to je jenom pro diváky, aby věděli nějaké zajímavosti a budeme připraveni na vaše dotazy. Děkuji. Děkuji a otvírám diskuzi nejprve teda k usnesení Rady města a zastupitelstva města za uplynulé období. Michal Drexler. Byla zřízená stavební komise a námi navrhovaný kandidát, pan inženýr Bazinka, nebyl zahrnut do členů. Tak bych chtěl vědět, proč. Všechno? Tak asi odpovím já. My jsme vyzvali všechny politické strany, aby dodali své nominanty do komisí, to všichni víte. A snaha rady vlastně byla, aby lidé v komisích byli odborníci, ne političtí zástupci. A většina politických stran dodala odborníky z požadovaných profesí, které jsme nějakým způsobem akcentovali, to znamená
stavebnictví, architektura, krajina, stavební dozor, projektanti a tak dále. Vlastně strana Živé město se vzdala tady toho možnosti nominovat někoho, protože pan Tyskal nám odpověděl v tom duchu, že ve své straně nemají takového odborníka. Vy jste nominovali pana Bařinku. My jako rada jsme to nějakým způsobem diskutovali a zhodli jsme se na tom, že bychom preferovali někoho z oboru. Já chápu, že bývalý starosta města z vašeho pohledu je dostatečná asi kvalifikace na to být ve stavební komisi. My jsme se na to dívali jinak a vlastně jsme tam vybírali z lidí, kteří byli v těch odbornostech, které jsme požadovali. Nutno říci, že se nám sešlo víc nominací, než bylo míst ve stavební komisi, takže jsme si vlastně ještě i od ostatních stran vybírali. Tak mohu mít následující dotaz, a neber to útočně, jen se zeptám, říkal jsi odborně, ale ty tam seš. Jo, já tam jsem. Vlastně z toho důvodu, že zajišťuji nějakým způsobem přenos mezi radou města, mnou, starostou a komisí ty informace. Chápu, děkuji. Zdeněk Janderka. Já mám taky ještě jeden neútočný dotaz. Je pravda, že když byli víceméně zastupitelé, neodborníci z této komise jakoby vyšoupnutí, vystranadění a tak dále, tak ztratili víceméně vazbu na to, že se mohli všichni napříč těmi politickými stranami podílet na tom, co se v rámci té stavební činnosti ve městě bude dít. Dík. Z toho pohledu, jak fungovaly komise dříve, ano. To, jak máme sestavené komise teďka, tak je to vlastně trochu jiné. Vy máte možnost na ty komise docházet, to vám samozřejmě jako nikdo neupírá, takže tu možnost jako pořád máte. Ale já to vezmu například z dneška, kdy jsme se stavební komisi měli schůzku dopoledne u Smuteční síně a vlastně v tom kolektivu těch odborníků jsme namýšleli její rekonstrukci. A já si jako opravdu myslím, že je pro město jako větší přínos, když se tam sejde zahradní architektka, architekt a projektant, než když si tam sjedou politici. Takhle to prostě vidíme my. Další dotaz k usnesení rady města. Pokud nejsou, tak děkuji a posunul bych diskuzi teda k usnesení finančního výboru a poprosím jeho předsedu o přednes po případě představení bodu, které projednávali. Finanční výbor projednal sdělení členů a přijal k ním tato usnesení. Finanční výbor bere na vědomí jednací řád finančního výboru zastupitelstva města Moravské Budějovice. Za druhé, finanční výbor bere na vědomí smlouvu o postoupení smlouvy Stabo Moravské Budějovice SRO a sportovního klubu Moravské Budějovice. Projekt stavba fotbalových kabin a doporučuje zastupitelstvu města jejich schválení. Finanční výbor bere na vědomí za třetí veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace z rozpočtu města KOP, družstvo Havlíčkův Brod, prodej na Vesce a doporučuje zastupitelstvu města i schválení. Za čtvrté finanční výbor bere na vědomí žádost o poskytnutí dotace sportovní klub Jemobu a doporučuje zastupitelstvu města i schválení. Za páté finanční výbor bere na vědomí žádost o poskytnutí dotace sportovní klub Moravské Budějovice a doporučuje zastupitelstvu města její schválení. Za šesté finanční výbor bere na vědomí rozpočtové úpravy číslo 17R, 1R, 2R, 3R, 4R a doporučuje zastupitelstvu města jejich schválení. Za sedmé finanční výbor bere na vědomí rozpočtové úpravy číslo 18Z a doporučuje zastupitelstvu města jejich schválení. Za osmé finanční výbor bere na vědomí rozpočtové úpravy číslo 5Z a doporučuje zastupitelstvu města jejich schválení. Za deváté finanční výbor bere na vědomí rozbor finančního hospodaření města k 31.12.2022. Finanční výbor bere na vědomí zápis z dílčího přezkoumání hospodaření města Moravské Budějovice za rok 2022. Za jedenácté finanční výbor bere na vědomí stanovení měsíčních odměn za výkon jednotlivých funkcí neuvolněných členů zastupitelstva a náhradu ušlého výdělku pro podnikající fyzické osoby, plnění
pro uvolněné a neuvolněné členy zastupitelstva města Moravské Budějovice stanovení měsíčních odměn pro fyzické osoby, které nejsou členy zastupitelstva města, komise a výbory. Za 12. finanční výbor bere na vědomí čerpání z fondu aktivit obyvatel města v roce 2022 k 31.12.2022. Děkuji za přednes a otvírám diskuzi k finančnímu výboru. Pokud dotazy nejsou, tak přijdeme ke kontrolnímu výboru a poprosím jeho předsedu o přednes. Usnesení číslo 1 z první schůze kontrolního výboru zastupitelstva města Moravské Budějovice konané dne 15.2.2023. Kontrolní výbor projednal sdělení předsedy členů výboru a přijal k nim tato usnesení. Za prvé bere na vědomí jednací řád kontrolního výboru zastupitelstva města Moravské Budějovice. Za druhé bere na vědomí výroční zprávu o činnosti Městského úřadu Moravské Budějovice v oblasti poskytování informací za rok 2022. Za třetí bere na vědomí výroční zprávu o evidenci stížností za rok 2022. Za čtvrté kontrolní výbor se usnesl na prověření plnění usnesení zastupitelstva města u rozpočtových úprav číslo R14. Děkuji a otvírám diskuzi ke kontrolnímu výboru. Pokud není, tak diskuzi uzavírám a nyní tedy můžeme hlasovat o všech bodech společně. A pod číslem usnesení 3, 4, 35 budeme všechna předložená plnění brát na vědomí. Kdo je pro? Proti? Zdržel se. Pro 16, proti 0, zdrželi se 0. Bod číslo 5, výkon státní správy ke konci roku 2022. Poprosím paní Špačkovou o přednes. Takže je tady brožurka, kterou my zpracováváme každým rokem. Je to pro nás statistika, která vypovídá o výkonu státní správy a přenesené působnosti. Jen podotýkám, že to nedělají všechna města, ale na druhou stranu v rámci dobré praxe to od nás převzali a začali dělat některá města, která jsou v blízkosti Moravských Budějovic. Takže jenom uvedu to, co je podstatné. Na správních poplatcích jsme v minulém roce získali 6 138 106 korun a na pokutách máme stanoveno 2 214 692 korun. Přitom příspěvek na výkon státní správy, jedná se o přímý příspěvek, nám stát poslal 26 880 285 korun. Pak my si uděláme odhad, který je procentuální, protože nemůžeme stanovit jednotlivé náklady, které se týkají výkonu státní správy a samosprávy úplně přesně. A v rámci toho nám vychází, že v tom minulém roce jsme měli příjmy trochu nižší než výdaje, ale jenom o 450 tisíc. Přitom příjmy příspěvek na výkon státní byl snížený o 726 tisíc. V rámci toho pak čerpáme z daní nebo prostě z dalších zdrojů. Jenom chci upozornit na zajímavosti. V Moravských Budějovicích se v minulém roce narodilo 76 dětí a v rámci toho, co jednotlivé odbory zpracovávají, se můžete podívat i na stav řidičů, které jako spravujeme, a na také živnostníky, kteří se teď budou měnit, protože vlastně hodně těch starších živnostníků ruší na základě zřízení datové schránky své živnosti, takže ten stav, který tam je, se za pochodu mění. Ale jinak vám doporučuji nahlédnout. Takže to je na úvod. Děkuji za úvod a otevírám diskuzi. Pokud dotazy nejsou, tak diskuzi končím a budeme hlasovat pod číslem usnesení 3536 o předloženém výkonu státní správy k 31.12.2022 a toto usnesení bereme na vědomí. Kdo je pro? Proti? Zdržel se?
Pro 16, proti 0, zdrželi se 0. Můžeme přejít k bodu 6, prevence kriminality města na rok 2023. A materiál uvede vedoucí organizačního odboru inženýrka Pešková. Dobré odpoledne. V materiálech máte předložený na vědomí program prevence kriminality na rok 2023, který byl schválený radou města. Je to dokument, který je nezbytný k tomu, aby bylo možné podávat žádosti v této oblasti. V souladu s vyhlášenou výzvou byl využit dotační titul a podán dílčí projekt na asistenty prevence kriminality pro rok 2023, a to v celkovém počtu 3. Celková hodnota projektu je 873 800 korun a spoluúčast města, pokud bude tato dotace schválená, by měla být 245 800 korun. Děkuji a otevírám diskuzi. Dotazy nevidím, diskuzi končím a budeme hlasovat usnesením 36/37 a budeme brát na vědomí předložený program prevence kriminality a podání žádosti na projekt asistentů prevence kriminality ve výši 873 800 Kč se spoluúčastí města ve výši 245 800 Kč. Můžeme hlasovat, kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 14, zdrželi se 2, proti 0. Bod číslo 7, pořízení změny číslo 5 územního plánu Moravské Budějovice. Poprosím o přednes vedoucího odboru OSRI pana Beránka. Dobré odpoledne. Rada města doporučuje zastupitelstvu města neschválit změnu číslo 5 územního plánu, o kterou požádala společnost Chemická stavba. Případné dotazy odpovím. Otevírám diskuzi o změně územního plánu. Pokud diskuze není, tak diskuzi končím a budeme hlasovat pod číslem usnesení 3738, že neschvalujeme přednesený návrh o obsahu změny číslo 5 územního plánu města Moravské Budějovice, a tedy ani pořízení této změny zkráceným postupem, stejně jako úplnou úhradu pořízení změny navrhovatelem. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 15, proti 1, zdrželi se 0. Usnesení přijato. Děkuji a můžeme přijít k bodu číslo 8. Nabídka základní organizace Českého zahrádkářského svazu, bezúplatný převod pozemků v katastrálním území Moravské Budějovice a katastrálním území Jackov. Materiál uvede pan Beránek. Rada města doporučuje zastupitelstvu města přijmout nabídku Českého zahrádkářského svazu na bezúplatný převod pozemků na městě. Otevírám diskuzi. Diskuze není, tak diskuzi končím a budeme hlasovat. Pod číslem 3/8/39 budeme schvalovat bezúplatný převod předlužených 18 pozemků v Moravských Budějovicích a jednoho pozemku v Jackově od Českého zahrádkářského svazu do vlastnictví města. Kdo je pro? Proti? Držel se. Pro 13, proti 1, zdrželi se 3, usnesení bylo přijato. Bod číslo 9, darovací smlouva kraje Vysočina, materiál uvede opět pan Beránek. Rada města doporučuje zastupitelstvu města přijmout dar pozemku od kraje Vysočina. Případné dotazy vysvětlím. Já jenom pro diváky uvedu, že se jedná o pozemky vnitřku kruhového objezdu a chodníky, které byly na ulici Husová nově vybudovány. Otevírám diskuzi, paní Prokopová. Jenom jsem se chtěla zeptat, v případě, že teda přijmeme, plánujete už nechat vyrobit něco, co bude naše úplně na ten dvárka umístit? Samozřejmě jsme tady nad tím přemýšleli, jsou to volání, ono se to tak obecně i nabízí. Vnímejme to, nebo asi všichni z nás to vnímáme, jako že ty Moravské Budějovice jsou takovou branou skutečně na pozemí, na pomezí Vysočiny Jihomoravského kraje a se vstupní branou do Jihočeského kraje.
Tady máme zatím jenom jeden, ten kruhový objezd, ale vstoupili jsme do jednání se základní uměleckou školou, kde jsou jakoby odborníci na to, aby nám navrhli nějaké sousoší, plastiku, prostě to, co by bylo pro to naše město, symbolizovalo skutečně Moravské Budějovice jako takové. Nějaké jednání proběhly už i tady s podnikateli, kteří nám v tom budou schopni nějakým způsobem pomoci a případně to, co vznikne a nějakým způsobem si to odsouhlasíme, tak jak mají v Třeboni kapra třeba, tak prostě ten symbol těch Moravských Budějovic, který by tady všichni zaznamenali při příjezdu do těch našich brán města, tak že by nám pomohli i při zhotovení tohoto díla. Děkuji. Zdeněk Enderka. Případně něco takového, o co se moc nerozbije auto. S ohledem na bezpečnost silničního provozu. Další diskusní příspěvek. Soucoši nebrat. Nevidím. V tom případě uzavírám diskuzi a můžeme hlasovat. Pod číslem usnesení 3940 budeme schvalovat přijetí předmětných darovaných pozemků od kraje Vysočina městu Moravské Budějovice. Jedná se o pozemky na kruhovém objezdu, které jsou vyšrafovány v příloze tohoto přednesu. Můžeme hlasovat, kdo je pro. Proti, zdržel se. Pro 16, proti 0, zdržel se 0. Bod číslo 9, smlouva o smlouvě darovací, jemnická stavba. O přednes poprosím pana Beránka. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit přijetí daru staveb a částí pozemků z vlastnictví společnosti Jemnická stavba do vlastnictví města. Jedná se o pozemky související s výstavbou bytového domu. Podobnější informace jsou uvedeny v přiložené smlouvě. Děkuji, otevírám diskuzi. Pokud není, tak diskuzi uzavírám a nyní budeme hlasovat pod číslem usnesení 3.10.41. Budeme se vyhrazovat pravomoc přijetí předmětného výše specifikovaného daru od společnosti Jemnická stavba do vlastnictví města. A to konkrétně parkoviště, zpevněné plochy chodníků, parkovací stání a zeleň, vše v katastrálním území Moravských Budějovic, znázorněno na přiložené mapce. Můžeme hlasovat, kdo je pro. Proti, zdržel se, pro 16, proti 0, zdrželo se 0. Bod číslo 11, žádost firmy Elektromont HB o vzdání se práva na smluvní pokutu. Prosím pana Beránka o přednes. Rada města doporučuje zastupitelstvu města vzdát se práva na smluvní pokutu z titulu nedodržení termínu předložení bankovní záruky za řádné provedení díla pro společnost Elektromont HB. V případě dotazů vysvětlím. Otevírám diskuzi. Pan Ružička. Já bych se jenom zeptal, jestli je ten pravý čas tohleto řešit, protože přece jenom s firmou budeme ještě další dobu jednat, bude tam provádět nějaké práce, ale jestli to rozhodnutí o tom odpuštění té pokuty není možné nechat až na chvíli, řekněme, kdy se spíš budeme vyrovnávat, než teď na začátek té spolupráce. Děkuji. Se tam, jestli chce pan Beránek nebo pan Juránek z pohledu právníka reagovat. Tak já za sebe, mně se to zdá zbytečný z toho důvodu, že smlouva o dílo řeší vlastně spoustu sankcí, že k bodě 6 tam je, myslím, spoustu celá řada sankcí za případný porušení nebo neplnění smlouvy, takže pokud by firma dělala cokoliv, co je problém a porušovala by tím smlouvu, takže tam ty sankce jsou. A navíc, když se budou chovat teda podle nás 100% perfektně při stavbě, pořád nemají záruku, že na podzim jim to zastupitelstvo schválí. Já k tomu ještě, Pepi, jako ono se to nabízí samozřejmě jako nějaké řešení, ale skutečně si myslím, že je to ošetřeno tou smlouvou o dílo, dokonce je tam i ta bankovní zástava. Další diskuzní tu bankovní jistotu nebo záruku už mají, jo? Tu předložili samozřejmě náhradním termínu, takže to už je všechno vyřízené, ale nepředložili to v požadovaný termínu ve spolu. Někdo další příspěvek nebo reakci? Pokud ne, tak můžeme přejít k hlasování. A pod číslem usnesení 3,
11.42 budeme schvalovat prominutí smluvní pokuty firmě Elektromont HB ve výši 248 098 korun a 2 haléře, která je realizátorem akce rekonstrukce elektroinstalace ZŠ Havlíčkova. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Hlasování bylo přijato. Pro 11, proti 1, zdrželi se 4. Bod číslo 12, žádost o prominutí smluvní sankce, parcelní číslo 15/12/18. Poprosím pana Beránka o úvod. Rada města předkládá zastupitelstvu města k rozhodnutí ve věci schválení nebo neschválení smluvní sankce vůči. V případě dotazů vysvětlíme. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuze není, nicméně jsou tu přítomní, když se to týká, tak se chci zeptat, jestli se k tomu chtějí vyjádřit. Ano, malý moment, budeme potřebovat mikrofon určitě pro paní tlumočnici. Ten mikrofon, když tak, kdybyste mohla držet vy. Děkuju. Takže jedná se o pozemky jeho synů. Ich möchte dazu sagen, dass die Situation damals 2016, wo die Grundstücke gekauft wurden, war die Situation so, dass die Firma Küterholz total überlastet war in der Ausbreitung. Že v roce 2016, kdy se pořizovaly pozemky, tak byla situace jiná. Naše firma Küterholz byla vlastně přetížena zakázkami. Dann 2020 kam ein Problem, wollten wir eigentlich diese Häuser vorangehalten, dann kam die Pandemie. 2020 vlastně jsme chtěli už začít stavět a přišla pandemie. Wir hatten Probleme selbst mit Leuten, die die Pandemie hatten. Dann zum Teil konnten die von Deutschland gar nicht nach Tschechien kommen, wegen der Pandemie. Wir hatten Probleme in der Firma. Že vlastně na našich firmách se ta pandemie podepsala tím, že nám chyběli zaměstnanci. Bylo omezení vlastně i pohybu osob, jeho synové nemohli ani přijet do České republiky. A jakmile se trošku uvolnilo, tak začaly být problémy s materiály, získání materiálu na stavbu. 2022 die Katastrophe mit der Ukraine. A 2022 začátkem roku, že jo, v březnu začala válka na Ukrajině. Das heißt, wir wollten eigentlich nur, dass Sie wissen, wer ich bin, der Senior Kübler. Že chce jenom říct, ja, abyste věděli, že on je senior šéf firmy Küterholz v Lažinkách. Und ich bitte Sie wirklich, es wäre zu Unrecht, meine Söhne mit 100.000 Kronen zu belasten, jetzt in der Situation, wo wir sind. A že vás chci poprosit, že by bylo nesprávné jim udělit tyto sankce ve výši 100 000 pro každého a je tím zatížit. Wir sind ja im Moment im Bau. Der erste Bau ist der Hochbau fertig, Außerfassade fertig. Momentálně jsme vlastně zvenčí dokončili. Der zweite Bau ist im Moment bei uns in der Produktion.
stavba je momentálně ve výrobě. Und sobald die Situation sich ergibt, dass wir den Bau fertig haben, wird der auch erstellt. A jakmile se dokončí stavba, tak začneme stavět. Und so wie es im Moment aussieht, ist bis Ende Jahr beide Häuser haben die Kaudation. A momentálně to vypadá, že do konce roku bychom ty obě stavby mohli mít hotové. Ich bitte Sie wirklich, mit meiner 80 Jahre, dass Sie das nicht durchführen, diese 100.000 Kronen Strafe pro Wohnhaus. A že vás prosí, jako jejich otec, kterému bude 80 let, jestli byste dokázali ty pokuty od každého jednotlivě 100 000 prominout. Weil wir haben die Firma Küblerholz und die Familie Kübler für Moravské Budějovice wirklich nichts Schlechtes gemacht, gar nichts Schlechtes. Protože firma Küblerholz v Lažinkách neudělala pro Moravské Budějovice nic špatného. Děkuji. Danke. A poprosím teda vaše reakci, nebo otevírám diskuzi, respektive pokračujeme v diskuzi. Michal Drexler. Já mám k tomu, tak jsem slyšel ty věci. Jen se chci zeptat, už bylo několikrát prominuto, že jo? Je to tak. Jedna věc a pak nepochopil jsem pana, jak jmenoval ty firemní věci. My jsme ve vztahu město a ti občani, ne? Ne ta firma. Jo, děkuji za vysvětlení. Je to tak. Další příspěvek? Pokud ne, tak bychom přistoupili k hlasování, nicméně z rady jsou tady dva návrhy A a B a já tedy nechám hlasovat u toho v tom prvním případě v pořadí, jak je to předneseno. To znamená, prvně bychom hlasovali o prominutí smluvní sankce. Pokud by to neprošlo, tak by vlastně formou protinávrhu bych dával to Bčko, že odmítáme žádost pana. To znamená, pod číslem usnesení. Ještě se hlasuje. Ano, pardon. Jo, pardon. Ano. Mikrofon. Es war unsere Situation in der Pandemie, Panne. Machen Sie heute einmal eine Firma in der Situation. In der Situation in den letzten Barocken, das ist Katastrophe, momentan ein Problem mit Material. Noch dneska ist Problem mit Material. Ja, aber Moment. Já vás poprosím, jestli budete mluvit dál, tak zase do mikrofonu. Počkejte na ten mikrofon a jestli ho teda může mít. Má to určitě co dočinění s naší firmou. Meine Söhne möchten den Standort Moravské Budějovice ja weiter ausbauen. Protože jeho synové chtějí nadále působit v Lažinkách nebo pro Moravské Budějovice. Und die wäre ja nie noch Moravské zum Wohnhaus zu bauen, wenn die Firma nicht wäre. A že by sem nikdy neinvestovali nebo nepřišli sem s tím, že koupili pozemky, když by firma Küblerholz v Lažinkách neexistovala. Nebyl by tam ten záměr. Man musste schon sehr in Verbindung mit der Firma Küblerholz. Že je to potřeba vidět v spojení s firmou Küblerholz. Děkuji. Že jsou jednatelé. Já jsem se jen zeptal, proč. Jo, Rathmurge Prat. A jo, okay, jo. Děkuji. Tak, další příspěvek. Možná poprosíme paní Přibíkovou, jestli k tomu chce něco říct, která měla tu agendu celou dobu na starosti. Já jenom skutečně asi pro to vykreslení ty situace, jak to vznikalo, jo, nebo... Dobrý den. Tak jenom pro upřesnění, což je ten pozemek 15/12/18, tak pan... jeho bratr, který je vlastníkem pozemku 15/12/46, tak měli skolaudovat
září 2021 a panu do října 2021. V roce 2016 se oběma bratrům vlastně prodal ten pozemek, dvakrát si požádali o prodloužení stavebního povolení, vždy jim zastupitelé vyhověli, ale bohužel ten termín pro tu kolaudaci nestihli a neskolaudovali. Takže když ten termín vypršel, my jsme jim na OSRY napsali, ať nám vlastně sdělí, proč neskolaudovali, a upozornili jsme je na možnost sankce. Ty sankce mohly být dvě, buď ve výši hodnoty pozemku, což ale zastupitelé odmítli, anebo 50 tisíc za každý rok s vlastně nedodržením termínu kolaudace a nedodáním kolaudačního rozhodnutí. Takže ta sankce 100 tisíc korun je vlastně složena ze dvou částí, 50 tisíc korun za rok 2021 a 50 tisíc korun za rok 2022. To je asi tak všechno. Následně zastupitelstvo v prosinci odhlasovalo, že vlastně se jim má vyúčtovat smluvní sankce. V lednu jsme jim zaslali vyúčtování smluvní sankce, včetně faktury, kde vlastně měli splatnost té faktury 30 dní. No a v únoru 2023 na radnici a měli jsme vlastně s vedením města společné jednání, kde závěrem jednání bylo, že vlastně 13. února nám poslali žádost o prominutí smluvní sankce. V současné době je teda pozemek, nebo na pozemku 1512/18 pana stavební deska a na pozemku je rozestavěný dům. Děkuji. Další doplnění nebo dotaz? Michal Drexler. Bych to pochopil, ten harmonogram. To znamená, byl termín, před termínem zažádali o prodloužení. O prodloužení stavebního povolení. Před prvním termínem. Ano. Ano. Pak byl teda druhý termín. Před ním zažádali o prodloužení, který ano. Skončil v roce 2021. Ne. Takže tam byl ještě třetí. Ne, tam byly dva termíny vlastně prodloužení stavebního povolení. První ano. Termín byl do října 2019. Ano. A druhý termín pro získání stavebního povolení třeba u toho pana byl březen 2020. Ano. V tom termínu oni získali stavební povolení, ale kupní smlouva řešila dva termíny. Stavební povolení, což teda na základě dvou prodloužení splnili, a termín pro získání kolaudace. A to do této doby nesplnili. Takže vlastně ta sankce je za nedodržení termínu kolaudace a neskolaudování do dnešních dnů. Děkuji. Další dotaz. Ano, Zdeněk Enderka. Tak jsem tady z toho vyrozuměl, že vlastně z rady šly dva návrhy. To znamená jednak sankci prominout a jednak sankci uplatnit. Jestli tomu dobře rozumím. To znamená většinové stanovisko z rady tady nemáme. Takže to zůstane víceméně na zastupitelstvu en bloc, jak se k tomu postaví. Je to přesně tak. Takže já formou protinávrhu dávám hlasovat o, tak jak máte v návrhu usnesení o tom Ačku, to znamená, že, jestli můžeme přistoupit k tomu hlasování, schvalujeme prominutí smluvní sankce 100 000 KČ na základě jeho žádosti. Takže kdo je pro? Kdo je proti a zdržel se? Pardon. Tak, pro 4, proti 4, zdrželo se 8, to znamená usnesení nebylo přijato. A teďka bychom teda přistoupili k tomu Bčku. Já se ptám, jestli to máte připravené, nebo budeme čekat na napsání. Můžeme?
Takže teďka opět formou protinávrhu budeme hlasovat o tom, že odmítáme žádost pana prominutní smluvní sankce ve výši 100 000 Kč za nedodržení termínu kolaudace. Kdo je pro? Budeme to po nich požadovat. Jo? Kdo je proti? Zdržel se? Takže 11 pro, proti 0, zdrželo se 5. Usnesení bylo přijato, to znamená, budeme požadovat tu smluvní sankci. Plynule postoupíme k dalšímu bodu číslo 13, který je prakticky totožný a týká se druhé nemovitosti, a to bod 13, tedy žádost o prominutí smluvní sankce na parcelní číslo 1512/46. Dovolím si tvrdit, že přednes od osry není nutný, protože je to prakticky to samé, jen se týká druhé parcely. A otevírám diskuzi na toto téma. Pokud není, tak diskuzi uzavírám a dovolím si teda hlasovat, teďka prohodit to pořadí, jestli můžeme, že bychom hlasovali teda rovnou o tom Bčku, protože je asi vyšší pravděpodobnost. Nebo chcete to tak, jak je to? Dobře, takže stejným působem. Takže budeme pod číslem usnesení 313/44 hlasujeme o tom, že schvalujeme prominutí smluvní sankce pan vyšší 100 000 Kč na základě jeho žádosti. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Pro 4, proti 4, zdrželo se 8, hlasování, usnesení nebylo přijato. A nyní teda přistoupíme k variantě B, že pod číslem usnesení 313/44 odmítáme žádost pana 13.2.23 o prominutí smluvní sankce ve výši 100 000 Kč. Kdo je pro? Nula proti, zdrželo se 5, usnesení bylo přijato. Postoupili jsme k bodu číslo 14, záměr prodeje části pozemku 390/2 v katastrálním území Lažinky. Poprosím pana Beránka o přednes. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit záměr prodeje části pozemku v Lažinkách. V případě dotazů vysvětlím. Otevírám diskuzi na toto téma. Michal Drexler. Jestli se dobře uvědomujete, chtěl jsem se zeptat, protože tam je řečeno maximálně 5 metrů, s jakou žádostí on přišel? 10 metrů. 10 metrů, že jo? A proč to teda bylo tahle staženo, když on fakt chtěl těch 10? Tam je to tak, myslím, Michale, možná potom upřesní Mirek, ještě Beránek, a požadoval se, ale s tím, že jsou tam ještě pozemky naše, kde je plánovaná možná samozřejmě nějaká výstavba nebo využití, a těch 5 metrů by bylo úplně, aby to neomezilo ten náš budoucí záměr. To chápu. Už jsou tam jakoby nakreslené ty jednotlivý parcely, dejme tomu, a jen jsem se chtěl zeptat, že by to celé bylo posunuto jakoby do těch pět, jen se ptám. V podstatě jde o to, že ten materiál, tu zástavbu studii, kterou máte v podkladech, ta je zastaralá. Je to nějaký jako nástřel z dob minulých, aby se vědělo, kolik se tam teoreticky vejde pozemků. Ve chvíli, kdy se rozhodneme, že do tu lokalitu budeme síťovat, tak se bude dělat aktuální zástavbová studie. Je to vlastně teďka promítnuto. Ano, to chápu. Vlastně ty požadavky na pozemky. My nevíme, jak to docela bude, tak proč nás těch 5 metrů jakoby bude drážit, když to chtěl. To znamená, že jinými slovy říká, že ti nevadí těch 10 metrů. Tak, jo. Že bych navrhoval jednu tu variantu 10 metrů. Hmm. Prostě. Děkuju. Další příspěvek.
Jiřina Veselá, pak Drahoslav Bastl. Já to řeknu z pohledu sebe, já, protože jsem z Lažinek, spousta lidí by si mohla myslet, že jsem zaujatá nebo to, ale kdysi nedávno byl takovej hlad po pozemcích v Lažinkách stavebních a ty pozemky tam nebyly. Já nevím, pokud my tam chceme řešit nějakou zástavbu, já nevím, proč by jsme si ty metry měli prodávat, když do dneška nevíme, jak to bude. Pokud by se tam zástavba neplánovala, nic se tam nedělo, tak je to asi jedno, že jo. Ale my si prodáme teďkom, ať je to 5 nebo 10 metrů, a my nevíme, jak to bude nakreslený a co když zrovna nám ten kousek bude chybět, protože na celý ty šířce to dělá nějakých 300, což je polovina stavební parcely, že jo. Takže nevím a myslím si, že tam má docela dost místa a když se podíváte na to, jak je to teď, tak jako nevypadá to trošku jakoby, jako škaredě, že jeden člověk tam bude mít parcelu jakoby ohromnou a pak tam děláme takový chlívečky. Já nevím, je to za mě, jako nechci být fakt zaujatá nebo to, ale podle mě je hloupost se zbavovat pozemků, když nevím, jestli se mi třeba nebude hodit. Ať se zdá, že je teď k ničemu, že jo. Děkuju, v pořadí Drahoš Bastl, pak Michal a pak pan Beránek. Já bych tomu jen řekl, že vlastně na radě jsme ctili doporučení osadního výboru Lažinky, který vlastně doporučil tuto variantu maximálně vlastně těch 5 metrů. Děkuju, Michal Drexler. Pan Beránek. Jo, já to jenom doplním, my jsme taky přihlíželi právě k doporučení osadního výboru a těch 5 metrů se nám zdá jako maximum možného. Já jsem o tom mluvil, když by těch 5 metrů by akceptoval, když původně chtěl 10. A stanovisko architekta bylo neprodávat nic právě z toho důvodu budoucího rozvoje ty lokality, jo? Protože tam opravdu dneska ta studie zastarala, podle té studie se stavět 100% nebude, takže tam se bude muset studie dělat nová, pokud se bude řešit výstavba a těch 10 metrů by opravdu mohlo chybět, jo? Protože dneska nevíme, jak tam bude komunikační napojení, sítě a tak dále, takže mohlo by to nadělat docela problémy, které my dneska ještě nedokážeme posoudit, takže proto bychom byli maximálně pro těch 5 metrů. Děkuji. A Michal? V tom případě ale nebude problém s těma 10 metrama, ale jen 5 metrů, že by nám chybělo. Ne 10, jak jste říkal. Ne, že 5 metrů... Teď jste řekl, že 10 metrů by chybělo, samozřejmě. Ne, to my nevíme dneska. Ale my těch metrů bychom dali na základě třeba rozhodnutí, takže tam by bylo těch druhých 5 metrů. A za druhý, tak jak říkala paní inženýrka tady vedla, že tu půl parcely, jak když se dívám na ten zákres, tak tu půl parcely není, že jo? Ona myslí půl parcely jako výměrou, jo? To chápu, ale jestliže je 5 metrů a takhle dlouhá, kdyby to bylo do čtverce, ta parcela chtěl z každé strany, tak to chápu. Jo, ale tady fakt jdeme od síp, hrozně malej, ale pořád, když to území odkrojíme 10 metrů, tak pořád se nám může do budoucna stát, že tam může vzniknout problém, jo? Pardon, my zkoušíme i nové technologie a budeme zkoušet i přepis záznamů pomocí nějaké jako umělé inteligence a je potřeba, aby jsme vždycky mluvili trochu jeden a pomalu. A byla ta diskuse trochu kultivovanější, protože pak v tom zápisu bude trošku chaos. Tak, pan Beránek, jestli chtěl dopovědět. Já jsem řekl všechno, nám se prostě těch 10 metrů zdá moc, protože pro by tam mohl vzniknout problém potom s nějakou komunikací nebo něčím podobným. Těch 5 metrů snad ještě problém nebude. A já ještě poprosím pana Čepelaka, jestli může přepnout na můj monitor, já to ukážu v katastru, o čem se bavíme i pro děti. A slovo má Jiřina Veselá. Já bych ráda, kdyby to šlo ukázat, bude to vidět, když to půjdu ukázat. Na mapě. No pokud tě kamery zabírou, to vidět určitě. Ono jde tady o tu část. Jak, jo, tady o tu část. Kdyby to bylo tady, tak tady už nikdo nic nepostaví, tady je to jedno. Jo, ale tady toto je celý určený na tu zástavbu. Tady je rybník. Takhle. Tady kdysi byla plánovaná nějak cesta nebo nějak napojení, jo. Protože bylo to nějak plánované takhle, že to obejde tyto poli. Takže pokud by to bylo tohle, tak je to úplně jedno. Ale my se připravujeme o ten pozemek sem, kde se dá tvořit. To pohledu nechám na vás. Děkuji. Pan Novotný ze stavebního.
Mikrofon. Mikrofon, prosím, vydržte. Je důležitý připomenout na tu skutečnost, že tam žádný územní rozhodnutí a nebo žádný rozhodnutí v ty věci toho prostorového vymezení tam dosud udělané nebylo, takže podstatný je ta skutečnost, že ten návrh, který je tam zastaralý, neberme jako jednoznačný a tam může nastat ta věc, že ta síť těch komunikací může být jinak, ten rozvrh stavebních parcel taky, tudíž z toho důvodu opravdu ty metry by tam v tom celém území chyběly, tak jak říká paní Veselá. Děkuji za názor, pan Ružička. Já za mě musím říct, že jsem přesvědčený o tom, že jako město bychom si měli pozemky co nejvíc chránit a měli bychom se jich zbavovat pouze ve velmi dobře zdůvodněných případech. Co si budeme povídat, každý by si rád přikoupil nějaký kousek pozemku někde. Každý metr, který dneska prodáme, nám bude v budoucnu chybět. V těch obcích nejsou hotové pozemkové úpravy, budou se tam dělat cesty, bude se tam dělat spoustu věcí. A každý ten metr pak budeme obtížně vykupovat. Proto doporučuji spíš ty metry držet, pokud tam není nějaký opravdu velmi dobrý důvod prodávat, tak za mě ne. Děkuju. Děkuju a Michal Drexler. Po tom, co tady bylo řečeno, já jsem se ptal, jestli, a takže stavím proti návrh a vím, děkuji za vysvětlení. Dobře, děkuji. Tak, další příspěvek, který by posunul diskuzi. Pokud není, tak uzavírám diskuzi. A pod číslem usnesením 3.14.45 nechám schvalovat záměr prodeje tohoto pozemku v Lažinkách a to v rozsahu maximálně 5 metrů šíře od jeho pozemku dle přiloženého výkresu. Kdo je, ještě čekáme na přepnutí monitoru s hlasováním, kdo je pro? Kdo je proti, zdržel se? Tak, pro 7, proti 5, zdrželi se 4, usnesení nebylo přijato. Děkuji a můžeme se posunout k bodu 15. Záměr prodeje části pozemku 495/14, 504/2 v katastrálním území Vesce u Moravských Budějovic. Poprosím pana Beránka. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit záměr prodeje části pozemku ve Vesci. Případné dotazy odpovíme. Otevírám diskuzi na toto téma. Tak do diskuze vstoupím já. Jde o to, že majitelé tady té stodoly by si chtěli přikoupit okolní pozemky, nicméně my tam potřebujeme zachovat v plné šíři příjezdovou cestu do pole a vlastně já mám pocit, že teďka není úplně přesně určeno, kolik toho pozemku na těch třech předmětných parcelách, kolik prodáváme, respektive, že se to bude teprve jako vytyčovat a na základě toho my budeme potom schvalovat prodej. Je to tak, pane Beránku. To znamená, že kdyby se nepodařilo pohlídat, aby ta cesta byla zachována, tak to neschválíme na příštím zastupu. My jsme si dali podmínku, že budeme u geometrického zaměření, takže oni sami, ti zadatelé, nevěděli úplně přesnou výměru, kterou chtějí, takže je to záměr. Byli jsme na místě s paní Příbíkovou a budeme v případě schválení záměru, budeme přítomní zaměření a dohlídneme na to, aby nebyla zaměřena ani částečně ta cesta, ani jedna, ani druhá. Dobře. No, aby nedošlo do budoucna k nějakému omezení, protože část té lokality je tam určena pro bydlení jako územním plánem, tak aby potom nebyl problém. Jo. Starosta pak Zdeněk Enderka. Je to teda, Mirku, tak, že teď, když schválíme ten záměr, tak v budoucnu nás to neovlivní v tom duchu, když by tam cokoliv jsme chtěli dělat, takže by nám to bránilo. Pokud schválíte ten záměr, tak my vlastně, tak ten žadatel si objedná geometrický plán, ke kterému nás má povinnost přizvat. My budeme přítomní, dohlídneme na to, aby se opravdu jako zaměřili pouze pozemky, které neomezí v budoucnu město. A potom by následně jsme to předkládali do rady a do zastupitelstva už jako konkrétní prodej s konkrétníma výměrama. Děkuji. Dobře. Další příspěvek do diskuze. Pepa Ružička.
Já to nebudu zdržovat, já mám stejný názor jako v předchozím bodu. Děkuju. Další příspěvek. Pokud není, tak uzavírám diskuzi a můžeme hlasovat. Pod číslem usnesení 3/15/46 Pardon? Pět. Nebylo přijat. Jsme to neschválili. Takže 45 na konci, jo? Tak pardon. Pod číslem usnesení 3/15/45 budeme schvalovat záměr prodeje předmětných pozemků ve Vesci, a to třem žadatelům, Pavel Krotký, Jakub Jína a Gabriela Jínová. Kdo je pro? Proti, zdržel se? Pro 13, proti 1, zdrželi se 3, usnesení bylo přijato. Postoupíme k bodu 16. Záměr prodeje části pozemku 1235/10 ulice Partizánská, katastrální území Moravské Budějovice, žádost pana Jána. Poprosím pana Beránka o přednes. Rada města doporučuje zastupitelstvu města neschválit záměr prodeje pozemku na ulici Partizánská. Případné dotazy zodpovím. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A tento návrh usnesení je sformulován v záporném tvaru, a tedy pod číslem usnesení 3/16/46 tentokrát neschvalujeme záměr prodeje předmětného pozemku v Moravských Budějovicích panu Hopiánovi, viz přiložený snímek mapy. Kdo je pro? Proti, zdržel se? Pro 17, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 17. Prodej pozemku 2195/2 katastrální území Moravské Budějovice. Poprosím o přednes pana Beránka. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit prodej pozemku zahrady na základě výsledku výběrového řízení. Jedná se o zahrady pod obchvatem. Případné dotazy zodpovím. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A nyní pod číslem usnesení 3/17/47 schvalujeme prodej jednoho předmětného pozemku pod obchvatem v zahrádkářské kolonii směrem na Kosovou. A to paní Čurdové za cenu 295 728 KČ. Kdo je pro? Proti, zdržel se? Pro 17, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 18. Výkup pozemku 4194/2 ulice Partizánská. Materiál přednese pan Beránek. Rada města doporučuje zastupitelstvu města schválit výkup pozemku na ulici Partizánská za účelem vybudování místní komunikace. Případné dotazy odpovím. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuzi končím a dávám hlasovat. Pod číslem usnesení 3/18/48 schvalujeme výkup předmětného pozemku v Moravských Budějovicích o rozměru 50 metrů čtverečních od pana Svobody za cenu 350 korun za metr čtvereční. Příslušná kupní smlouva se uzavře až po výmazu předkupního a zástavního práva, které na tomto pozemku leží. Kdo je pro? Proti, zdržel se? Pro 17, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení bylo přijato. Přecházíme k bodu číslo 19. Smlouva o postoupení smlouvy s Tabou Moravské Budějovice a Sportovní klub Moravské Budějovice. Projekt fotbalových kabin. Materiál přednese pan Horník. Dobrý den. Rada města vám předkládá materiál, který se jedná o postoupení smlouvy mezi Stabou MBSRO a Sportovním klubem Moravské Budějovice zase zapsaný spolek. V roce 2017 Sportovní klub Moravské Budějovice zadal objednávku, tedy požadavek na obchodní společnost Stabo.
na vypracování projektové dokumentace k provedení stavby fotbalových kabin. Objednávkový list máte přílohou přednesu. Jenom pro zdůraznění té historie, v roce 2021 SK Moravské Budějovice darovalo městu Moravské Budějovice pozemky pro stavbu fotbalových kabin a v roce 2022 město vykoupilo pozemky od TJ Sokol Moravské Budějovice. V současnosti je teda třeba vyřešit projektovou dokumentaci, tak aby město v následujících letech mohlo stavbu fotbalových kabin realizovat. Je zde i možnost žádat o dotace, avšak řešení celé situace je třeba pořídit projektovou dokumentaci. Jako nejvhodnější řešení se nám jeví převzít již platnou objednávku a převzít tak rozpracovanou projektovou dokumentaci. Uvedená záležitost byla projednána i ve finančním výboru zastupitelstva města a finanční výbor svým usnesením doporučuje smlouvu schválit. Případné dotazy zodpovíme. Děkuji a otevírám diskuzi. Paní Prokopová. Děkuji. Jenom jsem se chtěla zeptat v souvislosti s těma fotbalovými kabinama, jestli je v plánu oprava stadionu, mám na mysli tartán, doskok, naskok daleký, vrch oštěpem, koulí a tak dále, a pokud ano, tak oval je, tuším, ve vlastnictví Sokolu. Bude to dělat město anebo Sokol? Děkuji za dotaz. Tak tu první část asi chceš, nebo... Já samozřejmě, že se na to nahlížíme jako na celek. Jo. Teď skutečně SK nemá ty finanční možnosti na to, aby to vykoupilo. I jakoby v dobré víře do toho vstoupili s tím, že darovali tehdy pozemek v hodnotě 680 tisíc. Když jsme jednali s klukama, že jo, s fotbalistama, tak oni sami řekli, že by se do toho nějakým způsobem zapojili jako z různých činností, že by byli na pomoci při tvoření jako nějak svojí silou a pracemi. Ale to samozřejmě my chceme čerpat dotace. Jo, my musíme být nachystáni tak, aby ten projekt byl připraven, aby byl upgradeován nějakým způsobem na současné podmínky. Vstoupili jsme do jednání samozřejmě se svazem fotbalovým, jak s okresem, tak s krajem, přes FATČR, jestli tam budou nějaké možnosti přes sportovní agenturu národní a samozřejmě přes dotační tituly, jako je například NSA. Na tohle to musíme být nachystaní, ono se nabízí i to, jak řekla paní Prokopová, že se na to nahlížíme jako celek. Ta atletická dráha je největší na okrese prakticky, splňuje standardy nějakých norem, který málo kdo, nebo málo které město má, ale je to otázkou toho financování. Jo, není to tak, že bychom šli a teď fotbalistům postavili kabiny. Jo. Je to tak, buďme připraveni, buďme nachystáni, máme projekt a snažme se o to, aby jsme dosáhli na ty dotační toky a nějak to využili. Já doplním k tomu dotazu. Mít zrekonstruovaný tartanový oval, tak to si myslím, že je jako sen všech tří škol, které v okolí toho stadionu leží a víceméně jako i ze ŠTGM, kteří tam chodí běhat. A jak si říkala správně, tak nyní jsou to majetky Sokola. Já jsem spíš příznivce toho modelu, který teda se teďka neaplikuje u fotbalistů. Já jsem spíš proto, aby to rekonstruoval Sokol a město, to znamená jako oddřel tu práci, požádal o dotaci, získali a město pomohlo s tím dofinancováním. Ale samozřejmě si myslím, že ve finále to bude finanční otázka, že ve chvíli, kdy ta dotace bude třeba lepší pro město než pro spolek, tak dává smysl, aby žádal město a ty pozemky se převedly na město, když ten poměr dotace bude zajímavější pro město jako žadatele, tak, nebo pro Sokol, tak by asi dávalo smysl jako vytáhnout z těch dotací co nejvíc. A myslím si, že Sokol se jako to, nebo co vím já, tak Sokol se tomu asi nebude bránit, pokud bychom ty pozemky měli předávat městu, protože se ten areál zhodnotí a konečně to jako dostane celý nějaký smysl. Michal Drexler. Chápu, co jste říkali, starosta, místo starosta. Vím, že jsme na pracovní zastupitelstvu o tom hovořili, takže tam není problém, jen jsem se chtěl zeptat, nebo jsem si zjistil. Ta faktura na projekt už byla starší, že jo? Odběratelem byli fotbalisti a od té doby neučinili ani částečnou úhradu. Neměli se k tomu. Jo? A teď jde o to, jestli zvážit, jestli se na to budou procentuálně podílet
nebo ne, protože ten průsad si fakt narobili oni. Tam byl odběratel fotbalový klub, ne my v té době. Ano, chápu, z dnešní doby můžeme právní cestou udělat posledky. Ale oni nezaplatili ani část. Dělali metrový brouky. Děkuju. Já samozřejmě, jako nabízí se to znovu, Michale, rozumím tomu, konzultovali jsme to, ale už jenom ten díl toho, že převedli ten majetek jako v hodnotě té, jak jsem říkal, jo, je to 680 tisíc, kde ty fotbalisti jako klub nebo jako spolek skutečně nemají takový finance, aby to ufinancovali. No. Už jenom na základě tady toho projektu, trošku nešťastně, tehdy v tom roce 2017 vstupovali do toho vztahu na základě těch dotačních toků, které šly, že jo, a je teda škoda velká, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, protože dneska by ty kabiny stály a neseděli bychom tady. Jednak je tam základna, je to 300 mladých lidí, kteří ten fotbal nebo děce, který chtějí dělat, ale rozumím tomu, jen najít cestu jak. Já rozumím tomu, co říkáš, souhlasím s tím, jen jsem se ptal, kdyby částečně třeba za ten rok dali 5 000, tak v rámci svých finančních možností tohle asi měli, že jo? Nic víc. Děkuji. Paní Kizovětrová, pak pan Kvapil. Já bych se spíš chtěla zeptat, on je tady... Já teda, co jsem měla informaci, tak žádná faktura do dneška nebyla vystavená. Až tak. Tak nevím, jestli ta faktura je nebo není. Nebyla. Tak to jsem my budeme přebírat ten závazek. Jo. Tak, pan Kvapil. Já jsem chtěl říct, že žádná faktura nebyla vystavená. A fotbalový klub nehrál nebo žádného brouka mrtvýho. Veškeré věci jsme projednávali s vedením města a samozřejmě chtěli jsme to vyřešit. Děkuju. Další příspěvek. Já jenom jsem přijel jsem to, aby jsme tady ten projekt získali do města, aby jsme pomohli fotbalistům to, jo. Ale když jsem se na ten projekt díval, tak bylo řečeno i na tom pracovním zastupitelstvu, že to nezasáhne do ty atletické dráhy. A bez toho jsem tam našel ten poloostrůvek před tím posezením, že to zasahuje do, ať už to řeknu, buď to rozběhového území, anebo do běhového území. Takže jestli bude moct se ještě s tím projektem nějakým způsobem pomlet, aby prostě ten poloostrůvek zmizel, aby tam byla ta dráha, takže tím pádem si pak zabereme, jakoby ten Sokol si přijde o území, kde nebude moct dělat pořádně závody, které budou 100 metrů a více. Že tam bude jenom prostě ten oblouk na štafetu, ale nebude tam na 100 metrů, na 110 překážek a tak dále. Tak, aby se s tím počítal. Děkuju, to je relevantní připomínka, to určitě pohlídáme, aby ta rovina těch 100 metrů bylo zachováno vlastně až do toho vězdu. Michal Drsner. Jen doplnění a teď spíš pro diváky, omlouvám se, faktura nebyla vystavená, nicméně objednávkový list, který byl potvrzený. A je tam vztah právní stavbou versus sportovní klub. Jen pro diváky, myslím. Děkuju. Další příspěvek. Pokud není, tak diskuzi končím. A nyní budeme pod číslem usnesení 3/19/49 schvalovat smlouvu o postoupení smlouvy na projektovou dokumentaci stavba fotbalových kabin ze sportovního klubu Moravské Budějovice na město Moravské Budějovice. Můžeme hlasovat, kdo je pro, proti, zdržel se. Děkuji. Pro 16, proti 1, zdržel se 0. Usnesení bylo přijato. A já vám za to hlasování moc děkuju, protože je to významný milník k tomu, aby ty fotbalové kabiny vznikly. Bod číslo 20. Veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace z rozpočtu města pro firmu KOP, družstvo HB, prodejna Vesce. Poprosím pana Horníka o přednes. 15.12.2022 město obdrželo od KOP, družstvo HB, veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace na provoz prodejny ve Vesci ve výši 180 000 korun. Poskytnutí dotace bylo projednáno současně i ve finančním výboru, který doporučuje uvedenou záležitost, doporučuje uvedenou smlouvu schválit. Současně KOP předložil v letošním roce i vyúčtování dotace za rok 2022, kterou máte také předloženou,
a je možné do ní nahlídnout. Prodejna ve Vesci skončila ve ztrátě celkem 138 775 korun, a to i po započtení poskytnuté dotace, která činila v roce 2022 88 000 korun. Detailní přehled máte přílohou. Případné dotazy zodpovím. Děkuju, otevírám diskuzi a na úvod jenom připomenu, že vlastně tohle jsme probírali na posledním zastupitelstvu, kdy ta debata o tom proběhla, myslím si, že hluboká, a nyní je to teda jenom zopakování a schválení smlouvy. Paní Prokopová. Já jsem se jenom chtěla zeptat, rozumím tomu, proč prodejnu ve Vesci podporujeme? Bezesporu rozumím. Cena se neustále teda zvyšuje, není už skokově docela. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli existuje nějaký finanční limit, za který už nepůjdeme, a jestli jste přemýšleli nad nějakýma alternativa, jak Vesci pomoct tak, aby tam nějak prodejnu měla udrženou, ale nemuseli jsme platit tak velké finance jedné z těch obcí, které máme přidružené. Děkuju. Děkuju. Tak ten limit je jako čistě na nás, no. Tak možná můžeš ty jako nadhodit, kde je ten strop, kam už prostě příště nepůjdeme. Asi tady od stolu. A potom ve chvíli, kdy ta prodejna padne, tak se můžeme bavit, jestli nevezmeme tu stejnou částku, neuděláme pro ní, pro obce, jako něco jako smysluplného. Asi se můžeme bavit o podpoře nějaké jako mobilní prodejny, případně nějakých jako takovýchto řešení, anebo to čistě necháme na ruce trhu a uvidíme. Zdeník Anderka. Ten strop byl víceméně dán na ten letošní rok 2023. Když tady byli Havličku Bročtí na jednání na bývalé radě, tak tam samozřejmě zazněl ten strop v okolo 200 tisíc. Takže myslím si, že vy mě to potvrdíte, bývalý radní, ostávající radní teda, s tím, že se řeklo, že pro letošní rok, a jak to bude dál, bude na novým vedení města. Děkuju, další příspěvek. Nevidím, takže diskuzi končím a pod číslem usnesení 3/20/50 budeme schvalovat příslušnou smlouvu. Již poskytujeme dotaci ve výši 180 000 KČ firmě KOP družstvo HB na provoz prodejny ve Vesci v roce 2023. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 16, proti 0, zdrželi se 1, usnesení bylo přijato. Bod číslo 21, žádost o poskytnutí dotace pro sportovní klub JMBU, pan Horník. Rada města předkládá zastupitelstvu projednání žádost sportovního klubu JMBU zajištění dopravy mládežnických družstev na soutěžní utkání a do doby, než budou poskytnuty finanční prostředky s FAOM v roce 2023. Sportovní klub JMBU žádá o poskytnutí dotace ve výši 70 000 korun a o tuto částku následně sníží žádost z fondu aktivit obyvatel města. Případné dotazy zodpovím. Děkuji, otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A pod číslem usnesení 3/21/51 schvalujeme poskytnutí zálohy na činnost SK JMBU ve výši 70 000 KČ a v této souvislosti uzavření příslušné smlouvy. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. 17 pro, proti 0, zdrželi se 0, usnesení přijato. A přistoupíme k bodu číslo 22, který je obdobný. Žádost o poskytnutí dotace sportovního klubu Moravské Budějovice, pan Horník. Rada města předkládá zastupitelstvu k projednání žádost sportovního klubu Moravské Budějovice. Oddíl Kopané o poskytnutí dotace k zajištění fungování klubu v následujících měsících do doby, než budou poskytnuty finanční prostředky z fondu aktivit obyvatel města. Sportovní klub Moravské Budějovice žádá o poskytnutí dotace ve výši 100 000 korun. O tuto částku následně sníží žádost z FAOM. Případné dotazy zodpovíme. Děkuji, otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A pod číslem usnesení 3/22/52 schvalujeme poskytnutí zálohy na činnost SK Moravské Budějovice ve výši 100 000 KČ a v této souvislosti také uzavření příslušné smlouvy.
Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 17, proti 0, zdrželi se 0. Usnesení přijato. Bod číslo 23, rozpočtové úpravy, pan Horník. Rada města předkládá zastupitelstvu rozpočtové úpravy 17R, 1R, 2R, 3R a 4R, které se týkají změny příjmů a výdajů. Rozpočtové úpravy jsou v kompetenci rady města a zastupitelstvo bere rozpočtové úpravy na vědomí. Případné dotazy zodpovím. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuze není, takže budeme hlasovat pod číslem usnesení 3/23/53 o tom, že bereme na vědomí dané a předložené rozpočtové úpravy, které máte v přílohách, a tyto úpravy jsou v kompetenci rady města. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 17, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení přijato. Bod číslo 24. Rozpočtové úpravy 18Z, pan Horník. Rada města předkládá zastupitelstvu rozpočtové úpravy číslo 18Z, které se týkají změny výdajů rozpočtu města. Detailní popis máte přílohou přednesu. Rozpočtové úpravy jsou v kompetenci zastupitelstva města a týkají se ještě roku 2022. Případné dotazy zodpovím. Děkuji a otevírám diskuzi. Diskuzi končím. Pod číslem usnesení 3/24/54 schvalujeme rozpočtové úpravy číslo 18Z, které jsou v kompetenci zastupitelstva města. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? 17 pro, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení přijato. Bod číslo 25 programu rozpočtové úpravy 5Z a pan Horník. Rada města předkládá zastupitelstvu rozpočtové úpravy 5Z, které se týkají změny výdajů rozpočtu města. Detailní popis máte přílohou přednesu na stole. Rozpočtové úpravy jsou v kompetenci zastupitelstva města a jsou tímto způsobem rozdělovány přebytky roku 2022. Případné dotazy zodpovím. Děkuji, otevírám diskuzi a dotazy. Paní Prokopová. Já bych prosila někoho, aby pro diváky vysvětlil tu rekonstrukci v lokalitě náměstí Svobody za ty 4 miliony. Je to, já se teďka dívám, a oni jsou ty řádky, to tam není. Děkuji, pan Beránek. Jako co v tom všechno je zahrnuto? No, asi jo. Jo. Takže zaprvé teda je tam platba pro CETIN. CETIN nám ještě nevyúčtoval vlastně fakturu za přeložky, který požadoval v rámci stavby, a to se jedná zhruba o největší částku, to je asi 1,5 milionu. A potom ty přejezdový Prahy a přejezdový poštáře, který se teď momentálně dělají, to je jeden až taky jeden něco jedním a půl milionem. A potom další drobné úpravy, to znamená nějaký dláždění, jednak oni tam odstraňují vady a jednak teda a nedodělky a jednak teda tam ještě dělají něco, co jsme jako do toho zahrnuli dodatečně, nějaký drobnosti jako dláždění před bytovkou na Náčkovi, nějaká liniová vpust zábradlí, na který se zapomenulo v projektu, sloupky, dláždění pod lavičkami, je toho poměrně dost, takže to, na to všechno máme ty 4 miliony. Měli bychom se do toho vejít, takže něco asi zbyde. Děkuji. Další příspěvek. Paní Prokopová. Ještě jenom jsem se chtěla zeptat na tu opravu nádvoří zámku. Byl nedávno rekonstruovaný, tak jenom, aby se upřesnilo, o co jde. Děkuji. To možná můžu odpovědět rovnou já. My máme v nějakém jako dlouhodobém záměru zámecké nádvoří otevřít, protože nám nedává jako úplně smysl, že je to asi téměř jako nejcennější prostor ve městě a je zavřený za plotem. To znamená, nyní dáváme dohromady rozpočet nějakých úplně jako minimálních úprav, které musí proběhnout, aby to nádvoří jsme jednak mohli více používat na akcích a jednak, aby bylo otevřené. Jsou to úplně nezbytné věci typu rozpadlé schodiště, brány, které nejdou otevřít, chybějící dlaždice, rozbité schody a VOčko se tam musí připojit, protože napojení vlastně na zámek,
a taky posílení elektroinstalace, protože třeba když tam byly vánoční trhy, tak vlastně ty jističe to vůbec jako neutáhnou, aby se dělat si to tahali ty kabely z různých míst. Takže jsou to úplně jako nějaké základní věci. My ten rozpočet teprve finalizujeme, ta částka nebude takováhle, myslím si, že bude mírně vyšší a příští týden na to máme schůzku. Máme nějaký rozpočet a budeme ho škrtat, aby jsme se vešli do nějaké jako tady téhle částky. Paní Prokopová? Poslední dotaz. Rekonstrukce střechy zimního stadionu, to už je částka konečná, včetně i z pojišťovny a tak dále, nebo není? Poprosím pana Horníka. Ano, to je konečná částka. Je to včetně té pojistné události, která tam proběhla. A ta rekonstrukce proběhne, předpokládám, teď po sezóně, ne? Zimní, nebo už proběhne? Jiná možnost není. Po sezóně nastoupí firma, řeší si pan Beránek na Ostrý. Jestli máme, známe harmonogram? Ještě ne, ještě ne. Pořád čekáme na schválení této rozpočtové úpravy. Děkuju. Prosím. Děkuju, další dotazy? Nevidím, končím diskuzi. A nyní budeme pod číslem usnesení 3/25/55 schvalovat rozpočtové úpravy číslo 5Z, které jsou v kompetenci zastupitelstva města. Kdo je pro? Proti, zdržel se, pardon. Pro 17, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení přijato. Postoupíme dál k bodu číslo 26, rozbor finančního hospodaření města za uplynulý rok. Pan Horník. Rada města předkládá podrobný rozbor příjmu a výdajů za období od 1.1.22 do 31.12.22. Jsou zde uvedeny veškeré příjmy a výdaje a procentní pokrytí. Daňové příjmy za toto období jsou ve výši 155 milionů korun. Správní poplatky jsou ve výši 5 milionů 825 tisíc korun. Za toto období je na těchto položkách naplněn rozpočet na úroveň 99,36%, tedy cca 15% nad plánované příjmy schváleného rozpočtu. Na výdajové straně jsou uvedeny schválené výdaje na příspěvkové organizace. Těmto organizacím bylo zasledované období poskytnuto celkem 22 milionů 878 tisíc korun, a to včetně dotací. Součástí rozboru hospodaření je i financování. Financování zobrazuje stav splátek úvěrů a zůstatek hotovosti na bankovních účtech města. Stav účtu k 31.12.2022 byl cca ve výši 41 milionů korun. Čerpání jednotlivých položek rozpočtu proběhlo ve sledovaném období v souladu se schváleným rozpočtem, případně v souladu se schválenými rozpočtovými úpravami. Pouze pro orientaci uvádím významné položky čerpání, například úhrady technické služby 22 milionů, úroky z úvěrů 779 tisíc korun, jednotky požární ochrany JPO 809 tisíc korun, městská policie 3,8 milionů korun, osadní výbory celkem 434 tisíc, místní zastupitelské orgány 5,1 milionů korun, místní správa 53 milionů korun. A dále rozbor hospodaření obsahuje rozdělení na jednotlivé odbory, kde čerpání probíhá dle zpracovaného přehledu. Případné dotazy vám zodpovím. Děkuji, otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A pod číslem usnesení 3/26/56 bereme na vědomí rozbor hospodaření města za loňský rok. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? 17 pro, proti 0, zdrželo se 0. Usnesení přijato. A můžeme postoupit k bodu číslo 27. Dílčí přezkoumání hospodaření města Moravské Budějovice za rok 2022, pan Horník. Ve dnech 14. a 16. listopadu roku 2022 na základě žádosti města v souladu se zákonem číslo 420 z roku 24 sbírky o přezkoumání hospodaření územních samosprávných celků a dobrovolných svazků obcí se uskutečnilo přezkoumání hospodaření města. Z tohoto dílčího přezkoumání byl vyhotoven zápis dílčího přezkoumání hospodaření, který je přílohou přednesu. Při dílčím přezkoumání hospodaření byly zjištěny chyby a nedostatky, které jsou detailně popsány v zápise na straně 2, část A, výsledek dílčího přezkoumání. Dle paragrafu 13 odstavec 1 zákona číslo 420 z roku 24 sbírky o přezkoumání hospodaření územních samosprávních celků je územní celek povinen přijmout opatření k nápravě chyb a nedostatků uvedených v zápisu z dílčího přezkoumání, a to bezodkladně poté, co byl s ním seznámen, a podat o tom informaci, včetně informace o jejich
splnění. Územní celek město Moravské Budějovice přijalo opatření zpracované do zprávy o odstranění chyb a nedostatků, které máte přílohou přednesu. V této zprávě je starostou města zadán úkol vedoucímu odboru finančního a živnostenského předložit informace o výsledku dílčího přezkoumání hospodaření města do zasedání zastupitelstva města v termínu do 31.3.23. Smyslem ustanovení paragrafu 13 uvedeného zákona je přimět územní celek bezodkladně reagovat na chyby a nedostatky zjištěné kontrolorem v průběhu dílčích přezkoumání. Územní celek vypracuje vlastní opatření k nápravě ve vztahu k zjištěným chybám a nedostatkům, to je způsob nápravy a lhůtu, do které musí být chyba a nedostatek odstraněna, a průběžně informovat orgán přezkoumání o zjednaných nápravách. Podle tohoto paragrafu je proto územní celek povinen přijmout opatření k nápravě chyb a nedostatků zjištěných při dílčí přezkoumání, a to bezprostředně poté, co byl s nimi seznámen, a podat o tom informaci orgánu přezkoumání. Nejpozději však do 30 dnů ode dne seznámení. Uvedené chyby byly napraveny a toto je pouze informace, kterou je potřeba vám předložit. Případné dotazy zodpovím. Děkuji za detailní přednes a otvírám diskuzi. Pepa Růžička. Tam už je teda vydána vnitřní směrnice na zveřejňování dokumentů. Paní Pešková kýve, že ano, takže ano. Děkuji. Další dotaz? Nevidím, končím diskuzi. A pod číslem usnesení 3/27/57 schvalujeme přijetí opatření k nápravě chyb zjištěných při přezkumu hospodaření města za rok 2022 uvedených v zápise tohoto přezkumu. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? 17 pro, proti 0, zdrželo se 0, usnesení přijato. A my můžeme postoupit k bodu číslo 28. Stanovení měsíčních odměn za výkon jednotlivých funkcí členů zastupitelstva. Přednes pan Horník. V průběhu měsíce prosince bylo novelizováno nařízení vlády týkající se výše odměn uvolněných a neuvolněných členů zastupitelstvech územních samosprávných celků. Uvolněných zastupitelů města, týkající se teda starosty a místostarosty, je toto zvýšení automatické od 1.1.23, a to ve výši 10%. U neuvolněných zastupitelů je třeba tuto změnu projednat v radě města a následně v zastupitelstvu města. V případě, že nebude v zastupitelstvu města projednáno nebo nebude přijato žádné usnesení, bude platit usnesení ze dne 24.10.2022. Zda město bude poskytovat měsíční odměnu neuvolněným členům zastupitelstva města a za výkon jakých funkcí závisí zcela na rozhodnutí zastupitelstva. Město tedy není povinno poskytovat tyto odměny vůbec. Odměny se stanovují dle nařízení vlády číslo 318 roku 2017. Na základě schváleného usnesení jsou za níže uvedené funkce poskytnuty maximální možné odměny dle nařízení vlády. Odměny se v případě souběhu funkcí sčítají maximálně u tří funkcí. Vám předložená výše odměn bude ode dne 1.4.2023. Tabulka s výší odměn je přílohou přednesu. Případné dotazy zodpovíme. Děkuji, otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A nyní budeme pod číslem usnesení 3/28/58 schvalovat najednou předložené návrhy měsíčních odměn za výkon jednotlivých funkcí neuvolněných členů zastupitelstva města. Návrh je předložen z důvodu prosincové vládní novely. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Pro 12, proti 1, zdržel se 4. Usnesení bylo přijato. Bod číslo 28, informace. A poprosím první zpráva o stavu bezpečnosti a veřejného pořádku v území města. A materiál zprávu přednese David Čálek. Pardon. Já vás zdravím, dobrý večer. Městu byla předložena z naší strany zpráva o bezpečnosti a veřejném pořádku v území města Moravské Budějovice za loňský rok. Já si myslím, že asi nemá cenu vypíchovat jednotlivá čísla, myslím, že bylo všem předloženo. Já bych jenom základní údaje. V současné době slouží teda na obvodním oddělení 20 policistů, systematizovaný stav je 21, takže máme jedno volné místo. Za loňský rok došlo k mírnému nárůstu trestných činů i přestupků. Nejde o nic zásadního, de facto se vracíme do těch předcovidových let.
objasněnost trestných činů je skoro 80%, takže se dá říct, že 8 z 10 trestných činů je objasněno, což stabilně patří k nejlepším jak v rámci kraje, tak celé České republiky. Nárůst byl zaznamenán v oblasti internetových podvodů, kde prostě je problematické, že ty peníze končí v cizině a tam se ta objasněnost nedaří tak, jak bychom si představovali, bohužel, tam jsou naše možnosti omezené. Jinak asi nic zásadního z naší strany, myslím si, že oproti standardům republiky jsme bezpečnější oblasti. To za mě asi vše, jestli máte nějaké otázky, zodpovím. Děkuji, otevírám diskuzi k tomuto bodu, paní Prokopová. Já jsem se jenom chtěla zeptat, všimla jsem si, že nejvíce přestupků ohledně těch kamer, které tady máme, je v lokalitě Janáčkové a autobusové nádraží. Tak jestli máte vysledovaný třeba důvod, nebo jestli, proč je to v těchto lokalitách? Je to zcela jednoduchý, když se podíváte na to vyhodnocení kamer, tak nejvíc žádostí z naší strany, samozřejmě náměstí, který s ním mají do muzeum, Janáčkova, tam je teda hodně žádostí o dopravní nehody, 9, 10 tady vidím. A takže to dáme jenom tím, de facto, že tam je největší pohyb osob, lidí. Není tam jakoby nic zásadního, co by se, jakoby, jestli míříte na Bílý dům, tak s tím nemáme téměř žádné problémy. Jsou to dílčí oznámení a de facto většinou je to mezi obyvateli toho Bílýho domu, že toho ruší ten a ten, ale téměř minimální. Děkuji. Děkuji, další dotaz. Pokud ne, tak děkuji a poprosím o činnost, o zprávu o činnosti městské policie, pan Dohnal. Dobrý večer i za mě. V krátkosti zhrnu činnost městské policie Moravské Budějovice. V roce 2022 strážníci řešili 2498 událostí, 1338 bylo přestupků, z toho 251 řešeno blokově, 578 přestupků vyřešeno domluvou a 518 přestupků předáno k dořešení správnímu orgánu. Nejvíce zastoupeny byly dopravní přestupky, a to 1268, 70 přestupků bylo mimo dopravu. Přijato bylo 776 oznámení od občanů, vyřízeno bylo 82 události ze zvířaty. Proběhlo 61 besed nebo výuk s dětmi. 50 nálezů zaevidováno a ve většině případů předáno majiteli, zbytek předán na ztráty a nálezy. Dále probíhalo forenzní značení kol, které pokračuje i v letos a podrobnosti si budete moct přečíst v novém zpravodaji. K činnosti pomáhal i městský kamerový dohlížecí systém, kde jsme v roce 2022 zaznamenali 124 vstupů a 43 události od orgánů policie České republiky. Spolupráci s jednotkami IZS hodnotíme jako výbornou a chceme i nadále pokračovat ve stejném duchu. Uvedu příklady, kde městská policie spolupracovala s jednotkami, kontroly na podávání alkoholu mladistvím, při řešení rvaček, ublížení na zdraví, krádeží, usměrňování provozu u dopravních nehod, při zadržení řidičů pod vlivem alkoholu, se zákazem řízení nebo u převozu podnapilých osob. Pokud máte nějaký dotaz, zodpovím. Děkuji. Prosím o dotazy na pana Dohnala. Nejsou. Další zprávou je výroční zpráva stížnosti 2022. Podklad máte v materiálech. Paní Pešková chce doplnit? Nechce, tak otevírám diskuzi ke stížnostem. Dotazy nejsou. Tak další je výroční zpráva o činnosti městského úřadu v poskytování informací. Za rok 2022 materiály jste opět dostali. Otevírám diskuzi. Není. Tak dalším bodem je čerpání FAOM v uplynulém roce. Předkládal pan Horník do materiálu. Otevírám diskuzi. Čerpání FAOM bez diskuze. A poslední informace je souhrn převodu nemovitých věcí za rok 2022. Měli jste také v materiálech. Otevírám diskuzi. Diskuzi končím. A budeme tedy hlasovat o usnesení. Poslední dnes navržené usnesení se týká obecných informací, se kterými jste se seznámili. A všechny tyto informace bereme pod číslem 3/29/59 na vědomí. Kdo je pro?
proti, zdržel se. 17 pro, proti 0, zdrželi se 0. Usnesení přijato. Máme tu předposlední bod dnešního programu a to je diskuze. Tak prosím o vaše diskuzní příspěvky. Pan Horák. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Jestli jednání se společností Lidl už jsou definitivně teda ukončená a pokud ano, jestli se diskutuje co s tou lokalitou, jaký je tam případný další záměr nebo co s tím? Nejsou u konce ty jednání, že jo, bylo to tak, že prakticky jsme nevěděli úplně veškeré informace, jak se věci mají, takže jsme se snažili prostřednictvím Ostry o schůzku. Při té první schůzce nám vysvětlili zástupci Lidlu, že mají zájem o Moravské Budějovice, ale bohužel nedošlo k podpisu smlouvy ze strany jednatelů Lidlu, která jim teda bude nějakým jako časem předložena a oni nás budou o tom výsledku informovat. A na 98% prostě řekli, že to dopadne, že prostě mají ten ekonomický kalkul takový, že o lokalitu Moravských Budějovic mají velký zájem. Někdy před Vánocemi v pátek přijeli s tím, teda, že od toho ustupují, že jednatelé si zhodnotili tu ekonomiku tedy jinak, nicméně odstoupili od zájmu v lokalitě Lázní, tedy ulice 1. Máje a Mlékárny, kde to vyhodnotili tak, jak to vyhodnotili. A i nadále hledají místa, kde by prodejna mohla stát. Vstoupil jsem do jednání s developery, s nájemskými, ze Stop Shopu. Tam je problém, Lidl chce vlastnit pozemky, ne si je pronajímat. Jo. I kdyby tam vznikla nějaká budova podle standardů Lidlu, tak prostě oni chtějí mít tu půdu a budou ve vlastnictví. Jo, ten pronájem je nějak nezajímá. Nabízeli jsme jim jiný místa, kde máme ty pozemky. Oni sami řekli, že si to vyhodnotí a dál nás budou informovat. Děkuji. Zdeněk Kanderka se hlásil. Já jsem měl připravený podobný dotaz. Je tady samozřejmě dlouhodobý stanovisko k tomu, že tahle ta lokalita pro obyvatele města takzvaně za Mlékárnou, to znamená, tam jsou všechny ty ulice až směrem do Hřmanic, tam není ani jedna prodejna, co zrušili. Fungovali jsme tam s tím záměrem, se to vlastně i připravovalo, že tohle to bude ideální nejenom pro oblast autobusového a vlakového nádraží, ale taky pro obyvatele té přilehlé části Moravských Budějovic, aby nemuseli pro všechno takzvaně do kopce nebo do Mexika. Já bych se chtěl zeptat na to, jestli jste třeba nepřemýšleli o tom, že by se vlastně tomu Lidlu nabídl nějaký vstřícný krok. Vstřícný krok, aby v té lokalitě zůstali. To znamená vzít třeba v potaz to, že by se z městských prostředků vzalo, dejme tomu, vytvoření toho kruhového objezdu s těma přihlelejma chodníkama, s tím, že oni by víceméně zrealizovali tu stavbu přesně tam, kde to bylo podle toho projektu plánované. Myslím si, že když dennodenně mluvím s lidma, ať už z Lidický nebo z kterýkoliv jiný ulice, tak jako to považují za velký nedostatek toho, že město od tohle projektu přímo v této lokalitě ustoupilo. No tak Zdeni, já to říkám, my jsme od něj neustoupili, jo? Takhle si to vyhodnotil Lidl. My pracujeme s tím, že Lidl v Moravských Budějovicích chceme. Můžu, ale pak, když jednatelé Lidlu řeknou, že ne, šlo asi o vykoupení těch pozemků, těch fyzických osob, tak asi pravděpodobně to bylo rozhodující, ale nebyla to jenom ta jedna část. I ten kraj, to zřízení toho kruhového objezdu, sanace celkově té budovy, takže skutečně sami takto si to vyhodnotili. No. My s nimi dál jednáme. Jak bude vyjádření jejich, nemůžu předjímat těmto skutečnostem. Zatím vy nezvažujete, že by se víceméně otevřelo to jednání znovu. Vy byste jim mohli za město Moravské Budějovice nějaký vstřícný kroky nabídnout,
s tím, že třeba prodejna, dejme tomu někde na té okružní ulici, to je naprosto zbytečná záležitost, protože tam nikdo chodit nakupovat nebude, takzvaně. Je to záměr, který jako byl dlouhodobě plánovaný a myslím si, že by pozvedl tady tu část města na úplně jinou úroveň. Zkuste o tom zapřemýšlet. Jak říkáme, tu jednání. Jestli obnovíte jednání, tak by bylo dobré i s nějakou vstřícnou variantou za nimi přijít, aby zrovna v této lokalitě zůstali. Děkuju. Děkujeme za podnět, doplnění. Pokud ne, tak další, nebo pan Horák, pardon. Tam nejde, tak možná ani o to, jestli to bude Lidl nebo něco podobného, tam jde spíš o to, že ta lokalita je fakt, ty objekty jsou v dezolátním stavu. A teď mluvím samozřejmě o soukromých subjektech, které tam jsou, které to vlastní. Oni navíc s tím, že teď ten stav je takový vzduchoprázdno, tak nemají ani důvod do toho teď investovat, protože neví, co s tím může být za 5 let třeba. Děkuji. Další příspěvek? Zdeněk Janderka? S tím, že teda se víceméně, pokud jsem dobře zaregistroval, tak se některý pronájmy v lázních už zase vrátili zpětně do toho, že do těch lázní se vrátí nějaký provozovný a nějací podnikatele. Takže je to zase taková druhá stránka věci, že se do toho vletělo hodně rychle. Do toho. Já vím, že samozřejmě to stojí peníze, když to stojí a nic se v tom neděje, to je pochopitelný, ale zas na druhou stranu, kdyby se něco podařilo znovu i v té variantě toho Lidlu udělat tam, tak zase by lidi nadávali, že ty nájmy obnovili a tak dál, takže no nic, jenom poznámka. Děkuji, já jenom upřesním ty lázně, pokud říkám správně, pane Kučero, tak lázně jsou de facto obsazené. Nájemníci, kterým byla vypovězena smlouva nebo odešli, tak uzavřeli nové smlouvy a ten objekt je v současné době plně obsazený. Tak další příspěvek do diskuze, paní Prokopová. Já jsem se zeptal, zda město postupuje nějakým způsobem v nákupu, výkupu pozemků v průmyslové zóně a jestli přemýšlelo o tom, že by je třeba dopředu zasíťovalo nebo něco takového. Děkuju. Měli jsme nedávno jednání tady na to s OSRY, protože v rozpočtu máme nějaké peníze každý rok vyčleněné na výkup pozemků a vlastně dosud jako nepanovala jako strategie a ani nic moc systematického se v tom jako nedělo. Takže jsme si vytipovali pozemky, o které by dávalo smysl v těch zónách vykoupit. A paní Přibíková postupně aktualizuje vlastně oslovování těch jednotlivých majitelů, aktualizování cen a nějakým způsobem v tom pomalu postupuje. Víceméně jsme vytipovali koupit ty pozemky, které sousedí s parcelou, která je v našem vlastnictví, nebo tvoří nějaké ucelené bloky, aby pokud by se ty výkupy podařily, aby to dávalo nějaký ucelený smysl. Ale v tom, že bychom to síťovali, nebo tak to v té fázi vůbec není. Děkuju. Další příspěvek? Dotaz? Michal Drexler. Já bych měl tři. Začnu přechodem na Janáčkovi. Myslím si, že je tam hodně udělaný a pochod se velmi důležitý. Nicméně si nejsem jistý, jestli tahle, jak je brzo v křižovatce, je to úplně vhodný, protože jakmile tam vjede auto a na tom stoupáku musí zastavit nebo zpomalit, tak bude zadkem v hlavní silnici. Že jo? Prostě jen podotýká, nic víc. Za druhé, most na ulici Husova pod železničním přejezdem je nově vybudovaný chodník pro chodce, taky paráda, jen jestli se nezvažuje tam dát zábradlí. Jo? Protože tam, když jdou třeba rodiče s dětmi, a navíc, že jo, když je sníh třeba napadaný, tak neznámí lidi, kteří to tady neznají, je schovaný ten chodník, aby tam nevletěli, že jo? To by jaký byl problém. A třetí? Jo, a třetí. Ještě bych se vrátil k tomu bodu 19, protože Honzo řekl, že seš rád, že dopadlo hlasování tak, jak dopadlo, to znamená ta vůle postavit kabiny. A já teda bych se vrátil k tomu mému hlasování. Já jsem nemluvil o tom, že jsem proti. Já jsem hrozně moc rád, když ty kabiny budou. Jen jsem poukazoval na to, jestli se nezvažuje to procentuální spoluúčastí sportovního klubu. Nic víc. Mm. Děkuji moc. Tak, ten první bod, přechod ulice Janáčkova, asi budu jako konstatování, protože to ano. Tam stojí, s tím nic neuděláme, tak, ale připomínka vhodná, děkuji.
A u Mostu Husova zábradlí poprosím pana Beránka. Jo, já teda začnu od toho prvního, takže přechod na Janáčkový. Nám se to zdá taky moc nahoře, ale když jsem na toto téma mluvil s dopravním inženýrem v Třebíči, tak on mě vlastně argumentoval tím, že pokud to, že to zase nechce posouvat níž, protože potom, než že to auto odbočí a rozjede se. Jo, takže on, jeho argument je ten, že to auto se nesmí rozjet. Jo, mně se třeba osobně zdá, že když tam odbočím a půjdou tam lidi, zastavím, tak vzadu na ty hlavní, na Tyršovi, kdo bude odbočovat za mnou, tak zůstane tačet na Tyršovi a může do něho někdo ťuknout. Je to taky můj názor, ale prostě je to hodně nahoře, souhlasím, ale tady jsme se na to, je to opravdu takhle, trvá na tom, je to normově podle projektu navržený, dolů to posunout nechtěl. Děkuji za odpověď. Takže takhle a ta druhá věc na Husovi. Zábradlí na Husový neexistuje dát, protože zase stejný dopravní inženýr, to zábradlí by tam bylo nebezpečný, protože odstupová vzdálenost od zábradlí je 50 cm od obrubníku, čili od vozovky. Tam na to není prostor. Jo, takže to zábradlí by bylo v polovině chodníku a ten chodník by ztratil smysl a když by to zábradlí se umístilo na obrubník, tak se stane, že nějaký auto to sramuje a půjde tam někdo, budou tam chodci a mohl, to, paradoxně by to zábradlí mohlo opravdu jako fatálně ublížit, takže z tohohle důvodu zase ten dopravák to v žádném případě nepovolí. Děkuji. Děkuji. Paní Prokopová. Ohledně té Janáčkovy, jak jste umnočil s těma přechodama, jak potom budou jezdit sanitky? Musí ho změnit objízdnou trasu, nebo tam jezdí docela dost často k LDNC, tak jestli jim to nedělá problém? To nedokážu zodpovědět. No, není důvod to tam... Můžete jenom jeden, prosím. Není důvod měnit trasu, bude to tam pořád, ale samozřejmě i sanitka to musí překonat, takže platí to pro všechny ty Prahy a ta bude tam 30. Ale není důvod měnit trasu sanitkám, jo? Oni pojedou tam, ale pojedou tam pomaleji. Děkuji. A ještě Martin Ferdan a s tím kabinářem. Ne, já jsem ještě chtěl na to, jak odpovídal Mirek, na tu Husovku. Je to tak, Michale, snažili jsme se i o to, aby tam to zábradlí bylo. Argumentace, proto tam došlo i k té změně přednosti, tak jak jsme zvyklí byli, tak je to naopak. Ale zase jakoby v celku potom logický, když si to člověk nechá vysvětlit, tak z kopce z Husovky, tím se ta rychlost zpomalí, jo, je kladený teda dneska jako převážně teda na BESIP, na tu bezpečnost silničního provozu velký důraz, takže i tímto, tak možná jakoby všichni občané na to pozor, ale bohužel jiným způsobem to zajistit nejde. I kdyby tam zůstal stávající stav, tak zase ta krátká vzdálenost k tomu kruhovému objezdu, tak by tam docházelo k ucpání těch tepen, jo, na to napojení na další ulice a výjezd na Jackov. Jo? Děkuji moc. Prosím. Děkuji. Další dotaz do diskuze. Zdeněk Janderka, pak Pepa. Já se jenom chci vrátit ještě k té značce, jak jdeš z města po Husovce dolů. Tak já jsem tam dával podnět k tomu, aby se tam ta značka nějakým způsobem upravila, ta viditelnost, jo, na tu značku, takže že se to tam vyřešilo, tuším, výměnou těch značek z jednoho sloupku na druhý, nebo jak se to tam udělalo teď? Pan Beránek? Já vím, že tam kolegyně byly a že tam nějaký tuje tomu překáží, jo? Nebo jedna tuje, že to za tu značku nějak zakrývá, takže už se domlouvali paní Hlávková s paní Škodovou, že to zařídí, aby se to vyřezalo, nebo prořezalo. A jako přehazovat tam zatím asi ne, ale ta jedna značka v kopci je dočasná, že jo, to je myslím na půl roku. Yeah. Ta, co upozorňuje na změnu přednosti, až si lidi zvyknou, tak se odstraní pravděpodobně. Děkuji, pane Ružička, měl další dotaz. Takže možná tak k tomu drobný, tam ta značka toho daní přednosti výzdě vlastně až za křižovatkou na parkoviště. Takže možná, kdyby byla přední, tak by umožňovala těm, co jedou z kruháče, se dostat na parkoviště, kdy vlastně dneska jim to tam zablokují ty auta, které jdou proti. Možná by stálo za to, kdyby se to ten kousek posunulo, aby se to tam víc otevřelo, tady tohleto. Jenom k tomu, ale já jsem pak chtěl k tomu, co říkal pan místostarosta ohledně otevření nádvoří. Za mě by to bylo určitě super, každý zpřístupnění prostoru veřejnosti je dobrý a ten prostor pak začne žít.
A na to navážu dotazem, plánuje se sundání plotu dole u vyústění Pivarské ulice do parku, jako dalšího možného vstupu do městského parku, tam u toho dětského hřiště. Jo, děkuji za dotaz. Tam mám vlastně v rámci projektu na park, který má stavební povolení a víceméně jako čekáme na dotaci, aby se to mohlo realizovat, tak tam je plánované otevření toho prostoru a vlastně jsme to tam připravili už tím, že v loňském roce se tam posouval plot k tomu soukromovému baráku, kde se narovnával stav v katastru, takže je to připravené a vlastně to čeká na celou tu rekonstrukci parku, takže já doufám, že se brzy dočkáme. A bude to mít asi nějaké jako návaznosti, nějaké, myslím, že tam bude muset vzniknout nějaká jako lehká bariéra, aby děti nevběhly přímo do ulice, nějaký jako vizuální zpomalováč nebo oddělovací prvek, takže je to v plánu. Děkuju, ono spíš projekt celého parku a zafinancování bude asi větší problém, než to, třeba to otevření, tak možná i přemýšlet o té variantě to udělat samostatně a dřív. Protože samozřejmě to pomůže bezpečnosti chodců, který tam chodí kolem zemka nahoru, že jo, tak by mohli chodit za plotem normálně po cestě mimo vozovku. K tomu parku jenom uvedu, že vlastně v těchto dnech chystáme opravu toho nejhoršího rozbitého úseku podél zdi, když vlastně maminky jedou s kočárkem z města, tak jdete vlevo podél zdi, tak na konci je to úplně vymleté od vody, tak to v současné době OSRI už připravuje opravu. A v těchto dnech vyběhla dotace IROPu, ze které by bylo možné realizovat celou tu velkou rekonstrukci, tak v těchto dnech to prověřujeme a brzy budeme vědět, jestli třeba už letos nebudeme žádat o dotaci. Tomáš Veverka? Já jsem chtěl vyhradit k těm maminkám, protože já jsem to tam nevezil poměrně dost po té cestě. Omlouvám se všem tatínkům. Tak, další dotaz. Připomínka paní Prokopová. Já bych měla jenom takový technický, nepamatuju si, na kterým, jestli to bylo pracovní zastupitelstvo nebo nějaká schůzka, kde jsme seděli. Měla jsem prosbu, kterou jsme projednávali ještě na minulé kulturní komisi, a to bylo přidání cedulí těch hnědých informačních na židovský hřbitov a paralelovou vrásu, jestli je to v jednání, nebo jestli to nějak pokročilo a tak dále. Protože ty dvě věci jako nikde, když sem někdo jede, tak to nenajde, když to není v mapách. Jo, tak úplně nově to se bude realizovat teďka, že budou osazeny kameny s nějakými vysvětlivkama, s kovovou deskou, jo, a bude to samozřejmě v těch prostorách, kde máme jak významné objekty nebo budovy, tak i třeba tady u toho prvku ty paliardyho vrásy. To bude to označení prostě těch míst, jestli to říkám tak dobře. Já jsem se asi teda na něco jiného. Jo. já to doplním. My vlastně v letošním roce chystáme koncepci turistického roku společně s muzeem a s besedou. Protože jako my jako v současné době ve městě cíleně neříkáme, kam posíláme turisty a jakými nástroji je tam posíláme. Tak já věřím, že to bude jako v rámci toho a za mě tam teda třeba bude jako diskuze o tom, jestli tam lidi třeba z vlakového nádraží někam směřujeme značkami, nebo raději zapracujeme na tom, aby ty místa byly prostě dobře v Google mapách, v mapách CZ a tak dále, v nějakých jako jiných nástrojích a jak ty turisty dostat, respektive jim ty místa jako nabídnout. Takže chápu dobře, že teda ty nový cedule přidaný nebudou, třeba na Kruháču směr židovských hřbitov tam nebude, bude to jenom nějak centrálně jinak řešeno celý. Ale já se tam pana Baránka, jestli ví o tom, že by se dělali v těch nějaké cedule. Jako informační cedule, který by někam lidi jako směřovali, tak ne, teď budeme osazovat kamery s těma popisama to, jak se těch jednotlivých míst, ta naučná stezka 9 míst historického vlastně, takže to jo, ale cedule zatím jsme neřešili. Zatím nemáme takový zadání. Tak, jestli mi to Aničku můžeš poslat do mailu, prosím tě, tady toho. Děkuju. Tomáš Veverka. Já bych to měl jenom takový příspěvek, že mě přijde, že to město je opravdu jako předcedulovaný. A možná, než jako přidávat další cedule, tak si udělat nějakou revizi, kolik těch cedulí tady máme, kolik těch sloupků musíme jako udržovat a jaká je ta důležitost těch míst, jaká je ta využitelnost. Jako, jo, že, jako předpokládám, že nějaký turista
který si jako má nějaký zájem něco naštívit třeba v Moravských Budějovicích, tak se to buď to nastuduje na internetu a pak je jako důležité, aby ta prezentace nebo někde tady nějakých jako cedulí třeba na městě nebo nějakým významným městě nebo pomoc nějakého průvodce, ale tady jako vlastně se nedá ujít jako 50 metrů, aby člověk nenarazil na libovolný sloupek jako z cedulí, tak bych se možná spíš toho stražil vystříhat, no, jako je přidávat, než je. Děkuju, Zdeněk Enderka. Já si myslím, že to má tady Janíčka docela pravdu, protože i ty stávající informační cedule klidně by mohly k tomu židovskému hřbitovu být umístěny, aspoň z města dole tam někde před třeba ještě před mostem na Husovce, to je jedno, ale aby se ty lidi k tomu dostali. Vím, že tady v regionu je těch židovských památek docela dost, a když v Budějovicích je teď ten hřbitov je docela solidně upravený. Myslím si, že je to natolik pěkný, že řada lidí, kteří jdou vlastně po těch židovských památkách, by to ráda navštívila. To škoda. Děkuji. Další příspěvek do diskuze. Pepa Ružička. Já se tak ani nechci zeptat, jako spíš dát podnět. Přemýšlel bych o tom, vzhledem k tomu, jaký je celkový průběh té akce na náměstí Svobody, kdy v podstatě od nějakého původního rozpočtu a původní smlouvy jsme se mnohokrát posunuli k úplně jinému rozpočtu a k úplně jiné smlouvě. Samozřejmě těma dodatkama všema jsme se vyvarovali tomu, že bychom tady třeba byli nad nějakým rozhodnutím o prominutí pokuty za nedodržení termínu, který tam samozřejmě hrozilo, že jo? Nicméně tím, že se tam pořád přidávaly další a další prvky a další věci, tak na tohle vůbec nedošlo. Nebylo by dobrý pak možná zpětně tuhle akci trošku vyhodnotit a popřemýšlet o těch projektových přípravách z hlediska toho, aby jsme příště opravdu věděli, co po té firmě chceme, když jí to zadáváme, a řekněme, nevypadalo to i jako úplně řízeně třeba z pohledu občanů, když se tam něco udělá, otevře se ulice, pak se zase zavře, dodělávají se tam jiný prvky, neustále se do toho investují další a další peníze, přece jenom od toho původního rozpočtu jsme teď hodně daleko. Tak jestli by tohle to nemohlo být třeba nějaký podnět k tomu, jak to udělat příště líp. Děkuju. Jasně. Takhle se to nabízí, nechceme se na nic vymlouvat, prostě učíme se v tom duchu a samozřejmě ty další velké akce zajistíme, aby k tomu nedocházelo. Děkuji, další příspěvek. Pokud ne, tak diskuzi končím. A děkuju moc, že jsme dnešním zastupitelstvem prošli hladce, i když jsme měli zcela nový jednací řád a proběhlo to všechno poměrně kultivovaně. A po dvou hodinách teda předávám slovo, to možná by stálo za zápis do kroniky pana Janouška, rekordní jednání časové. A předávám teda slovo na poslední bod panu starostovi. Já tak těch 6 měsíců dnes ve vedení, že jo, jak mám, tak Honzovi chci především poděkovat. Chci poděkovat vám, zastupitelům, zastupitelkám, kteří se děláte a společně chceme, aby to město se rozvíjelo. Takže moc děkuji za to, jaký přístup k tomu máte, protože nastudujete materiály, jste na to připraveni, zaznívají tady konstruktivní dotazy, konstruktivní nápady, mnohdy jakoby ta profesní slepota se stává, že můžeme nějaké věci přehlídnout. Víc se snažíme to dělat nejlépe podle svého vědomí a svědomí, ale za to chci moc vám poděkovat. Chci poděkovat policii, se kterou je výborná spolupráce, včetně nového ředitele územního odboru. Rád bych poděkoval podnikatelům, se kterými jsme se setkali společně s našimi jak oběma základními školami, tak se středními školami, kde nabízejí prostě spolupráci a chtějí a mají potřeby se podílet i na chodu našeho města, tak aby jsme se rozvíjeli. Takže za to patří i jim velký dík. Současně se tam otevírají různá témata, kdy hledáme, dneska víme všichni, že na Moravské Budějovice prostě máme lékaře tady, kteří jsou v důchodovém věku, tak byť primárně tuto činnost nebo snahu by měla zajišťovat zdravotní pojišťovna, tak vstupujeme i do jednání, aby jsme získali nové lékaře, aby tu službu, která je tady pro nás, pro všechny, aby jsme ji zajistili i nadále. Takže možná pro ty rodiny, když se naši diváci na nás dnes dívají, tak kdyby mezi vámi někoho jste měli z dětí na
medicíně, tak klidně prosím nakontaktovat. Určitě se budeme snažit podporovat i mladé lékaře, kteří vystudují a velice rádi by se vraceli do našeho města, takže ať to bude v podobě nějakých bytových možností, kraj nám v tom pomáhá v rámci poskytnutí stipendií, takže i v tomhle budeme nápomocní a každého navedeme. My hledáme společně s poliklinikou nějaké cesty, kde jednatelé vstoupili s námi do jednání, takže to jsou všechna ta řešení pro to, aby jsme ten život v Moravských Budějovicích měli kvalitní a žilo se nám tady dobře. Jinak asi už všechno zaznělo. Ty akce, které realizujeme, nevím, jestli je mám opakovat, spíš možná to, co nás bude čekat, tak jsem si jenom krátce v bodech. Chceme opravit fasádu Smuteční síně. Tam už jsme prostě dnes byli, zaznělo to tady. Je to poslední místo rozloučení, tak aby bylo důstojné i pro ty, kteří nás opustí. Hodláme opravit nádvoří městské kulturní besedy, kde teda proběhne sanace a hlavně ta opěrná zeď. Jo, to bychom rádi realizovali. Vnitřní úpravy, to je osadní výbor Vesce kulturního domu ve Vesci, takže tam se řeší i tato možnost. V budování nového chodníku, už to tady zjistil Husova, máme tam stop shop, že dneska místo, které je nějakým způsobem dostupné, ale aby to bylo dostupné i kvalitně pro občany v té fázi pochozí, tak od té myší díry budeme realizovat teda výstavbu chodníků, včetně veřejného osvětlení. Obnova fasády masných krámků, dotace, takže nabízí se to tak, aby jsme zase ty turisty a něčím je oslnili, protože jsme hezkým městem. A výhledově budeme muset řešit rekonstrukci technologie bazénu v areálu letního koupaliště, kde tam teda teď už jakoby budou provedeny nějaké práce do léta mezi brouzdalištěm a bazénem u tobogánu, jo, kde ta plocha se teda opraví tak, aby to bylo vhodné na to užívání. Za to patří Mirce Dík, která to řešení hledá. A zároveň bych chtěl poděkovat, protože to nikdo neví, ale měli jsme poškozenou i, když už jsem u zimáku letního koupaliště, ta kroubu, ale paní ředitelka si to teda vykomunikovala za mě teda velmi dobře a patří dík i městu Znojmu, kteří nám poskytli rolbu prakticky na 3 měsíce zdarma. Takže i tímto zdravíme do Znojma a děkujeme paní starostce za tuto možnost. A i těm všem, kteří se podílili na opravě té naší rolby stávající. Jo, takže to jsou takové věci, ono to nezazní, ale je potřeba i za tohle poděkovat. No, oprava fasády základní školy a praktické školy. Dobrovského 11. rekonstrukce bazénu, mateřská školka Fischerova, areál fotbalového stadionu, nové kabiny, atletická dráha. Takže tady ty věci jsme na kontaktování přes FATCHER, kde zatím bohužel teda ty dotace nejsou, ale budeme hledat ty dotační toky, takže za to děkuju, ale zazněly nějaké dotazy nebo i věcné připomínky k tomu, jak by se to dalo řešit jiným způsobem. Rekonstrukce objektu turistický základny Kdousov. Dom dětí a mládeže využíváme, že jo, ta snaha je taky naše, ale to jsou ty akce s výhledem, které bychom skutečně chtěli realizovat. Nové toalety pro veřejnost ve středu města zase objíždíme, hledáme prostory, to, co by bylo nejlepší, tak, aby jsme to uchopili. I třeba se nabízí s výhledem toho, že budeme řešit ten spolkový dům, že jo, ale je to zase, nebude to všechno hned, za půl roku bohužel se všechno zrealizovat nedá a možná ani ne za to volební období. Energetická úspora bytových domů na ulici Chelčického, vybudování zastávek ulice Husova Tyršova, dotace jsou nějaké vypsány, takže hledáme i ty cesty na dopravní obslužnost. Obecně rekonstrukce opravy chodníků ve městě, modernizace parku a pak víme, že kraj Vysočina připravuje obchvat, dvojka /152, no a jakoby hodně bych řekl, že nás teda trápí ty parkovací místa. Tak dnes bohužel v rodinách ty dvě auta jsou asi nutné,
každý z nás to nějak máme, nafukovat si to není, to naše město. Takže do budoucna skutečně budeme pracovat na tom, aby jsme i přehodnotili tu situaci a bavíme se o tom už i bývalé vedení a hledají se ty řešení a nabízí se teda prostě vyřešit to nějakým dopravním generálem a možná i z jednosměrnění některých ulic, kde bychom tomu odlehčili, protože pak je to velmi složité z důvodu toho, když má projet rychlá, že jo, sanitky, obecně integrovaný záchranný systém a ty vozidla stojí po obou stranách, tak i snažně, když tam městská policie, státní policie, všichni se nějakým způsobem chtějí podílet na tom, aby jsme to město měli průjezdný, tak mnohdy tomu zabránit nejde, ale je to o tom zřetelu i možná o tom vnímání, tak aby každý, pakliže ty možnosti jsou, tak využijeme ty prostory k tomu určené. Tak za mě asi toliko, skutečně děkuji za tu spolupráci. Je to rychlý, proletělo těch 6 měsíců tedy, jakoby strašně rychle, ale za mě moc děkuju. Vážím si jakýchkoliv připomínek. Obracejte se na nás, občané, s jakýmikoliv dotazy. Zodpovíme, budeme řešit tak, aby jsme vám byli jako vedení města blíž. A takže ještě jednou díky a všem, kteří se na tom podílíte, tak vám patří velký dík za mě. Toliko a předávám slovo panu místostarostovi. Thank you.